Ahoj, vítáme vás u dalšího rozkecána. Zdraví vás klasicky úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Čauko. A dneska pojedeme primárně o přestupech. Takže podíváme se na poslední přestupový den. Co se stalo, koho kdo koupil, koho kdo podepsal na poslední chvíli a jaký šílenosti se děli v poslední přestupový den. Takže tohle rozkecáno bude jako hodně přestupový a vlastně možná ani nevím, jestli to bude jmenovat rozkecáno, ale jdem prostě řešit přestupy. Ještě by som ale začal vlastně losom Ligy majstrov a čo možno nie je až tak dôležité, tam len vypichneme nejaké zaujímavé zápasy, ktoré budeme určite streamovať, ale čo je možno ešte zaujímavejšie, tak najlepší brankár vlastne minulého ročníka Manuel Neuer, obranca, upozorňujem, Joshua Kimmich a najlepší tréner Hans-Dieter Flick, no a najlepší hráč aj útočník európsky vlastne Robert Lewandowski. Čiže toto len tak na úvod. No a čo sa týka nejakých zaujímavých zápasov, tak určite proste najväčší trhák pre nás bude skupina G a zápas Juventus-Barcelona. Na to sa akože tešíme veľmi. Potom v skupine B Real-Inter, taktiež zaujímavé. V Ačku máme Bayern-Atletico. Liverpool-Atalanta v skupine D, to môže byť taktiež akože ofenzívna jazda. No a ďalej United, PSG, United Lipsko, PSG Lipsko, to sú teoretické zápasy, ktoré tiež môžeme streamovať a ktoré mohli byť také zaujímavé. Yes. Len toľko na úvod, no a ideme na tie také najzaujímavejšie prestupy, ktoré sa udiali počas deadline day, ale možno aj pár dní predtým, aby sme mali nejaký urobený nejaký sumár, čiže... Yes, hele, je to takový shrnutí toho posledního přestupového dne, některý tam možná budou plus minus jeden den, že se to třeba stalo den před posledním, nebo den před tím posledním přestupem dnem, ale je v tom takový zmatek, my oba dva s Vilkem sami jsme teďka zjistili, že jsme vůbec nevěděli, že některý hráči jako přestoupili, až před tím podcastem jsme to vlastně hledali, takže bude to taký shrnutí pro vás, že kdo vlastně přestoupil, kdo nepřestoupil a můžeš začít, Vilko. Takže začínáme naším menším... Jo, ještě, okay. ještě jedna věc. V popisku máte odkaz na náš druhý účet. Zase jsem na to mám zapomněl. Jmenuje se to Fotbal netradičně mini a kdo nechcete sledovat úplně celý podcasty, tak tam máte zkrácený verze, to znamená od nějakých 4 až do 10 minut videa, které jsou vždycky vystřížené z každého podcastu. A jsou tam i se stří streamů, takže podívejte se určitě do popisku, je tam náš druhý účet Fotbal netradičně mini a dejte nám tam follow, můžete to tam sledovat. Čiže jako příklad dávám, že ideme teraz například na prestupy United a vlastně tam vidíte možno samostatné video, ako hodnotíme deadline day iba United. Místo toho, aby ste nemuseli sledovat celé video, vidíte tam fakt iba, ako hodnotíme ty posledné prestupové dni například u United. Čiže začínáme Manchester United a posledné dni prestupového obdobia, ktoré boli paradoxne tie najzaujímavejšie pre fanúšikov United. Takže, prišiel Cavani zdarma, dôležitá vec. Ďalej, Amada Traore z Atalanty, 18-ročné práve krídlo, ktoré sa pripojí k United ale až v januári 2021 a prišiel za 40 miliónov aj s bonusmi, tá čistá prestupová čiastka, niekde uvádzajú 25, niekde 30, je to také akože ako na hojdačke, ako sa povie. Ďalej prišiel neznámy Pelistri z Peňarolu, čo je Uruguajská liga za 8,5 milióna eur. Trošku sa na to ešte pozrieme viacej. No a ďalej TS Sporta za 15. Z tých dôležitých odchodov Smalling do AS Rím za nejakých 15-17 miliónov. No a Dalot na hosťovanie do ACčka, to bolo nejaké 2 dní pred deadline dayom, čiže vlastne uvoľnil miesto TSovi. Ako hodnotíš posledný deň prestupového obdobia United? Začneme teda Cavani, alebo môžeme všeobecne. Jo, ja bych to rozdělil na konkrétní body. To, co United nutně potřebovali, tak bylo posilnit priorita. Celý, také nechcem asi řešit, ale celý přestupák asi jenom, viď. Ale tak v rychlosti jenom. Priorita bylo podepsat pravý křídlo a stopera. Ani jedno vlastně nepřišel. Na pravý křídlo OK, přišel tam mladý Traore, od kterého nikdo moc neví, co by se mohlo jako očekávat, 40 mega, vím, že i s bonusama, ale i tak je to jako hodně peněz.
Nevím, jak moc toho má odehranýho v Itálii, ale... V Atalante tam... má pár zápasov, ja len dodám, že sa vraj aj pri debute dal hneď gól, ale čo je dôležité, fakt o tom Traorem idú brutálne referencie, údajne sa o neho bíla akože celá Európa, United ho scoutujú od jeho 15 rokov, a už len tá čiastka pre mňa napovedá dosť, že je to asi veľký talent, ale jo, samozrejme, nevieme čo očakávať, pretože on má 18 rokov a ťažko povedať, kedy začne hrať za United. Možno, že už príde v januári a proste bude to raketa, že ho vidíme v základe. Hele, možný to určite je, jenom momentálne podľa mňa United není v situácii, kdy tam potrebuje nejaký 18-letýho kluka. Proste je tam spoustu mladých hráčov, je tam jenom v tej ofenzíve je Greenwood, Rashford, Martial. To sú ako hráči, ktorí sú mladí, ale už teďka na hodne vysoký úrovni. A není potřeba tam podle mě tlačit jako dalšího extra mladého hráče. Proti Sančovi bych neměl vůbec nic, tam samozřejmě pokud je ten hráč mladý, tak je to jenom bonus, ale primárně musí být okamžitě kvalitní. Traore, neříkám, že nemůže být. Já ho nemám nasledovanýho, takže nechám se sám překvapit, ale reálně v té Atalantě zatím jako nehrál v základu prostě. A dát 40 mega za hráče, který sice má potenciál, kolik už takových hráčů, který měli potenciál. Neříkám, že to bude špatný nápad. Jenom jsem ohledně toho skeptický a myslím si, že United momentálně potřebují trochu něco jiného, než hráče, kterýmu je 18. Ale jak říkám, nechám se překvapit a nemůžu říct, že bych to hodnotil negativně z dlouhodobého hlediska, ale z toho krátkodobého mě to úplně prostě nesedí takhle. Já bych to chápal, takovýhle přestup. Víš, že v týmu, který má fakt hráče, třeba v Liverpoolu bych to chápal. Protože Salah, Mané i Firmino budou mít za pár let, víš, za dva roky jim bude 30. A to už je něco úplně jiného a v ten moment, pokud je mladý talent, okamžitě bych po něm šel, ale United podle mě všichni tři tam můžou být dalších 10 let. Ať je to Martial, Rashford nebo Greenwood. Takže z tohle pohledu právě úplně nejsem fanoušek takhle mladého přestupu. Transfermarkt uvádí jinak 21 milionů eur. To je jako určitě mnohem pozitivnější než 40, jo? Takhle samozřejmě, jo, v momentě, kdy prostě to nakonec bude 21, ok, whatever, jo. Tak asi v pohodě. Naopak Cavani za mě dokonalý přestup, mám extrémní radost z Cavaniho, je to top hráč, top útočník, top střelec. Někde se uvádělo, nebo já jsem zachytil na netu, že byla kritika vlastně na United, že přestupová politika, že odchází od toho, co chtěli. Vůbec ne, a to, jakože já jsem asi ten první, kdo by United kritizoval, ale v případu Cavaniho v žádném případě nemůžu. Ale ty si vlastně, prostě... když to skočím, ty si povedal, že vlastně nepřišel pravé krídlo, ale len tak chcem dodat, že aj keby som bol za príchod aj Cavaniho a aj toho pravého krídelníka, tak právě Cavani v úvodzovkách rieši to pravé krídlo. O tom sme sa bavili vlastně na streamoch o United, ale Cavani sice vieme, že je hroťák a že na pravom krídle v živote hrať nebude, ale on šťastí rieši to, čo by sa vyriešilo príchodom Sancha. Vieme, že... Súhlasím, jo. Toto treba, good point. Treba to ako yes. Dodať proste, lebo aktuálne má United 4 varianty, ak nerátame proste závodníkov typu James, potom Lingardov, Matov a tieto všelijaké ďalšie varianty, ktoré akože nie, tak vlastne United môže nastúpiť v rozostavení, že Cavani bude na hrote, správa bude Rush, zľava bude Martial. Napríklad, Greeny môže byť správa, Cavani na hrote, zľava môže byť Rashford. Ďalej, Martial môže byť zľava, Cavani na hrote, Greeny správa. Už sa mi to trošku pletí, ale proste reálne Cavani má pevné miesto v útoku, Greeny má miesto na pravom krídle a v útoku, Rush môže ísť aj zľava, aj správa a aj na hrot a Martial môže ísť zľava a na hrot. Čiže tým, že tam je 4 hráčov na 3 posty, tak vieme to pekne meniť a už aj tá lavička tým pádom ide akože dosť hore. Tým nehovorím, že Sancho nemal prísť, jo. Ale aspoň tam už je nejaká varianta, že nebudeš strieľať v 80. minúte, čo sa inak Solskjaerovi vyčítalo a tomu podľa mňa nikto normálny vyčítať nemohol, že nestrieda. On tam nemal koho striedať. A tým pádom teraz, ok, bude na lavičke Greeny, tak pošleš Greenyho a môžeš ho poslať miesto Martiala, miesto Cavaniho, miesto koho chceš. A už to len potom poprehadzuješ tak, ako je to najlepšie. Čiže ja som za Cavaniho mega rád. Písali mi aj ľudia, že Cavaniho 30-ročného útočníka, že agent dostal bonus za 200 000
zmluva na rok plus opcia, že akože... To je jenom na rok? Na rok s opciou. What the fuck, tak to je úplne geniální. Ja som četl, že to je ja som našiel Transfermark, že vraj rok s opciou. Niekde sa písalo 2, ja som našiel rok s opciou, tak toho sa držím. Tak to je crazy dobrý, ty vole. Jako ja som bol spokojný s dvouletou smlouvou. Říkam, dvouletá je to dosť, ale... Je to nejaký kompromis, vieš, jo. Medzi tým hráčom a tým klubom asi. Ale proste... Ale rok plus pro z obce, tak to je dokonalosť. Jo. Ako. Aj keď neviem, aké podmienky má tá opcia, jo, že ako... No jasne, jo, samozrejme. Ale každopádne písali mi ľudia, že ako je to úplne proti tomu, čo hlásate, že 33-ročný hráč, že to idete chváliť a tak, ale na druhú stranu United potrebovali toho hráča, Cavani je zadarmo, celý tým je extrémne mladý, Cavani je overený útočník, ktorý nastrieľal nespočetne veľa gólov a tam jednoducho nemôžeme povedať nič na príchod Cavaniho zle. Prostě, ne, ne, ne. Hele, vždycky je důležitý podívat se na to komplexně. To, že je hráči 30+, by jsme kritizovali v případě Juventusu, v případě Barcelony, v případě i tady i City, protože mají tam prostě Agüera a tak dále. Liverpoolu. Ale Liverpoolu jednoznačně. Ale pokud se podíváme, tak my jsme Cavaniho tlačili do Chelsea a do United. To byly dva kluby, kam jsme říkali, že to jsou přestupy, kde by to dávalo smysl jak z pohledu hráče, tak z pohledu týmu. A vyšel teda nakonec United s tím, že Chelsea přivedla Wernera, že jo. Ale do těchto mladých týmů Cavani úplně ideální hráč. Je zadarmo, jak už si říkal, ověřený střelec a doplní mladý kádr. To znamená, že za rok, lomeno za dva, se nebudou řešit další tři hráči, kterým bude prostě končit forma v uvozovkách. Ale bude se řešit jenom výměna toho Cavaniho. Takže za mě jako na takhle krátkodobě je to výborný a hlavně pro United brutálně, brutálně klíčový přestup. Extrémně důležitý, jakože neuvěřitelně důležitý přestup po tom, co jsme říkali, ta šířka kádru byla obrovský problém. Ani takhle s tím nejsem spokojený. Prostě určitě nemůžu být spokojený s tím, že tam je jeden hráč na střídání. Prostě hráči jako James, Mata, Lingard nepočítám. Ale já vám dodám, že ještě počas deadline day se řešilo hosťovanie Dembeleho z Barcelony a tam sa nejako kluby nezhodli, pretože Barca chcela, myslím, nejaké peniaze alebo aspoň opciu a no proste celé to nejako padlo, ale vravím si, bodaj by to vyšlo a ešte by prišiel ten Dembele, keď nemá pri Sancho a bol by Dembele, bol, super. Bol by Cavani z lavičky, opäť Dembele, zľava, správa, je to úplne jedno, je to obojnový hráč, môže ísť zľava, môže ísť doprava, Cavani náhrod, Greeny správa, Greeny do útoku, Martial zľava náhrod, proste bolo by 5 hráčov na 3 pozície a opäť by to bolo ešte krajšie. Každopádne padlo to, prišiel Diallo, respektíve Traore, neviem teraz, ktoré sa bude používať, ale až v januári, čo je možno škoda, pretože ja osobne by som tam videl radšej Diala z lavičky 18-ročného ako Jamesa, alebo ako Matu, ako Lingarda. Ale nedalo sa, vraj tam nejaký bol problém s tými work permit, ako sa to volá, pracovné povolenie. No jasný, tak oni to klasicky začali řešit na poslední chvíli, jo. Že jo. V momentě, kdyby se tohle řešilo měsíc zpátky, a ne měsíc, týden zpátky, tak to úplně v pohodě stihnou vyřešit ty pracovní víza. V momentě, kdy to řeší poslední přestupový den, tak s takhle mladým hráčem je to složitý. Mm. No, to jako, je to tak. To je prostě realita. Ale takhle u toho Traoreho, jak říkám, to je další věc, proč si úplně nejsem spokojený, když už přišel, tak za mě měl přijít jako hned a neřešit na poslední chvíli pracovní víza a pak si uvědomit, je, my jsme to nestihli, no tak přijde za půl roku, nevadí. Víš, jak často ho budou dávat v té Atalantě hrát? Proč by to dělali? Víš, proč? Jako? To by muselo být brutálně tam vynikat, aby ho dávali hrát. Jim za půl roku odejde a víš, oni nemají žádný důvod to hrát. Je to tak otázka, že si bude hrát možno v tej rezerve alebo niekde, ale to už asi nie je level, na ktorom by sa chcel vidieť on a na ktorom sa nejako posunie, pretože za také prachy on proste, už keď aj dostal priestor niekedy v Atalante, tak tam asi tú primaveru, alebo ako sa to v Taliansku volá, už asi dávno prerastol. Čiže toho asi dopredu neposunie. Práve, akože moc, jako nevím, moc tomu jako nerozumím. I když nedostal to pracovní povolení, tak za mě mohl přijít a jít hostovat někam jinam. Jo. Protože ty ho můžeš koupit, jenom nemůžeš za tebe hrát. Takže by mi dával větší smysl, kdyby ho koupili a dali hostovat někde, hlavně aby hrál v Ačku.
ale je to takový zvláštní, ale je to prostě United. Potom tam je ten Pelistri, to by taky mělo být pravý křídlo, to je ten týpek z Uruguay, o kterém jsme se vlastně bavili. Hele, v životě jsme jeho jméno neslyšeli, přišel skoro za 10 mega, 8,5 milionů. Já jsem ho viděl iba na základě týchto akože videí na YouTube a však aj prostě boli komentáre, že prostě Daniel James. Ako mne prišiel, mne to ako z videí prišiel jednonohý futbalista, fakt jednonohý, rýchly, ako to sa nedá povedať, že rýchly bol, všetko toto, ale proste zakončenie 0 bodov. Jednonohý som vravel a proste taký Daniel James, a to bolo celé s lepším driblingom možno. Takýto typ hráč, ale ja vravím, ja to neviem súdiť a ja nerad súdim podľa videa. Každopádne, opäť, ak sa pozrieme na jeho štatistiky z Uruguaju, kde mimochodom hral, myslím, v najvyššej súťaži, hral, myslím, aj Copa Libertadores a myslím, že hral aj asi druhú ligu, teda, aspoň tak som... Ako kolik mu je vôbec? 18 rokov. Ako je to mladý kluk, v decembri bude mať 19. A hral nejakú Primera Division, to bude najvyššia liga, potom hral Primera Division Apertura, to bude asi juniorská. Snáď, ak sa nemýlim. Každopádne jeho štatistiky v celej kariére sú 37 zápasov, 2 góly a 4 asistencie. Veď, a že možno fakt sa mýlime, možno, že to bude akože brutálne šikovný chlapec, že možno fakt len akože tie čísla nemá, možno bude šikovný, ale každopádne, ak prichádza hráč v 18 rokoch z Uruguaju, tak ja osobne by som už čakal tie čísla o mnoho lepšie, vieš, ako keď prichádzajú borci z Brazílie, že fakt už majú tie čísla z tej ligy aspoň nejaké zaujímavé, alebo aspoň tam nejako vynikajú. Toto je pre mňa neznámo. A nehovoriac o tom, že brazilská liga je niekde tu a uruguajská je niekde oveľa nižšie. Jo? Ale možno prekvapiť. Ako za mňa môže iba prekvapiť. A jo, môže. Ako ja mu budem držať palce, dúfam, že to nebude ďalší James, ale že to bude ďalší, teraz ma nenapadá. No jasný, no. Jenom co mne spíš vadí, tak ono si řekneš 8 miliónu tady, 8 miliónu tady, potom 10-15 tady a najednou už seš na kilu. Takže on se sice řekne, že ty hráči stojí málo, ale když se měš tak Pelistri s Traorem, to máš 50 milionů dohromady. A to už prostě jako je kotel 50 mega. Ježe, tak, nevím, hele, zase úplně stejný point, ještě ne úplně stejný. Ten Traore aspoň v Atalantě se tam nějak dostával, jo? Že to je, víš, že je to série a Atalanta momentálně hraje skvělý fotbal a mají tam zajímavý hráče. A aspoň jako tak nějak jsem dostával, i tak je to za mě totálně přestřelený, ale jak říkám, budoucnost ukáže, třeba skauti viděli něco, co my jsme prostě ty hráče neviděli hrát, takže se to těžko jako hodnotí. Ale podle nějakých obecných věcí, jako podle statistik a podle nějakých předpokladů, tak úplně nejsem prostě fanoušek tohohle, že to podle mě nejsou hráči, který momentálně nejde potřebuje. Mě právě od toho Diala nadchly všetky ty v úvodzovkách recenzí, alebo ako to povedať na něho. Že fakt boli vynikajúce. A aj keď si pozrieš tie videá, tak vidno, že chlapec to má v sebe. A ja nerad súdim podľa videí opäť, ale s tým Pelistrim sa to pre mňa nedalo porovnať. Ale vravím, Jo, trikrát mu 5-krát tolik, že jo. Chlapca som nikdy nevidel, ale keď v 18 rokoch dostal šancu v Atalante, pozerám si čísla, proste z Primavery, on dal reálne, má odohraných 96 zápasov, má 38 gólov, 24 asistencií. OK, samozrejme, je to nejaká juniorská liga, má tu nejaké turnaje, poháre, juniorskú Champions League, tu vidím nejaké. Za Ačko odehral cokoľvek. Za Ačko má málo, 3 zápasy, 1 gól, čo pozerám. Proste, kámo. Neříkám, že nemôže vyletieť, kámo, ale proste máš za Ačko 3 zápasy a dej za 40 miliónov, to je proste bullshit úplne. Ako vravím, transfer má uvádza 22, ja som niekde čítal, že to je až 40 s bonusmi. Myslím, že Fabrizio Romano, prvá správa, ktorá vyšla, tak rozprával, že s bonusmi až 40 to bude. Ale asi je to jedno, hej. OK. Poslední přestup, co tam je, tak je Tejes, to je dokonalost. Prostě 15 miliónov za brutálne dobrýho levýho beka, to je absolútna nádhera. Bude kopať penalty Tejes alebo Bruno? Určite Bruno. Myslíš? Určite. Ja som pozrel Tejesové štatistiky a vravím si, čo si blázon, on má také štatistiky. Ale potom si pozrel všetko z penalty. Akože brut, ale akože kopali ich vynikajúco, ale všetko z penalty. Aj asistencie mal strašne veľa zo štandardík a tak. Niekto z rohu a tak. Jo, ale každopádne za 15 mega
borec s takouto kopacou technikou, keď si to porovnám so Šovom, tak snaď to bude niečo akože neporovnateľné, až dá sa povedať. No jasný. No. A mimochodom TS vyhral najlepšieho hráča portugalskej ligy, tak to ma trošku ukľudnilo. Ale nenechaj sa zmiasť tými štatistikami, fakt veľa tých gólov, možno 3 góly zo všetkých dál akože z hry. Ale on bude brutálne dobrý, ako na nej sa teším extrémne. Jo, to je ten štýl beka, ktorého máme radi proste. Jo. Horší ako Show to asi nebude. A aspoň konkurencia aj pre Luka. No a Brandon Williams môže ísť robiť konkurenciu Bisakovi, či mu ju zrobí, skôr asi nie. Ale tam je podstatné, že vlastne odišiel Dalot na hosťovanie, ktorý ide do ACčka posadiť Calabriu s Contin, ktorí proste na ACčko nemajú. Uvidíme, ako sa tam chytí Dalot, ja mu to prajem brutálne. Mne sa Dalot štýlovo veľmi páči. Akože ofenzívny, síce samozrejme v defenzíve, brutálne veľké problémy. Ale do nejakého týmu, možno na wingbacka, alebo ak by ľavá strana bola trošku defenzívnejšie ladená, tak mne sa dalo to herný štýl páči. To, že je defenzívne úplne mimo, pozične úplne mimo, je jedna vec. Ale proste nebojí sa, jedna versus jedna, urobí to, prejde to, obhodí, ošprintuje. Ja vám dalo to akože typologicky sa mi páči. A dúfam, že sa vácečku presadí. Mohlo by to byť fajn, ak sa vráti. Williams za mňa asi nie. Bojovnosť mu akože uprieť nemôžeme, ale možno práve Dalot bude robiť skôr konkurenciu Fan Bisekovi. Uvidíme, ako sa presadí na tom macečku. A odišiel ešte Smalling, ktorý ten prestup akože veľmi chcel, nakoniec sa udial, išiel do AS Rim, ktorú minulé sezóne vlastne hosťoval. No a legendárna dvojica Rojo Jones ostali v United stále, i keď v niektorých krajinách je ešte prestupak otvorený a tak ešte možno sa dočkáme nejakých odchodov. Aj keď v prípade Jonesa asi o odchode mimo Anglicka do nejakej ghanskej ligy, kde by asi aj mohol ísť, tak tam asi veľmi s tým prestupom rátať nemôžeme. Čiže Jones ostane určite. A čo sa týka Rocha, tak tam Južná Amerika, neviem, ako má ten prestupak, či je ešte otvorený, alebo nie je niekde. Neviem. Každopádne zatiaľ ostávajú, no a už si on tam usí. Povedzte sami, že po 10, nie, okej, okay, Smalling je v United 10 rokov a dajme tomu, že už 5 rokov tam nemá byť. Jones je v United rovnako 10 rokov a je tam stále. Akože, ja už neviem, ja sa tak teším, kedy si pozriem na United a proste neuvidím tam Jonesa, Rocha, Smallinga, za mňa to bude normálne akože deň, ktorý sa zapíše do histórie. Keď tam tých troch neuvidím, konečne, ale zase tam ostali. Už som sa zbavil Younga, Valenciu a už len títo traja ostávajú. Aj Pereiru som sa zbavil do Lácia na hosťovanie. No, za mě ten odchod ještě toho Smallinga za mě super, protože šel za 15 mega, že jo, to je dost. Ale na druhou stranu v momentě, kdy nepřišel stoper, jo. Tak za mě to byl prostě jako říká se to hodně blbě, ale za mě minimálně druhý nejlepší stoper v United. Ako, vím, že teraz, když povím, že jo, souhlasím, že trošku nedává smysl, co jsem povedal, ale je to tak. Jo? Ale ja už som rád, že proste my sa tejto éry zbavili, ale ako vravíš, ja taký, no. Ak tam má hrať tretí stoper Lindelof, alebo nedaj Bože, že do Európskej ligy nastúpi Jones, tak má akože vyslovene má akože jebne. Hej? Ale zase nečudujem sa, že Smalling chcel ísť hrať, on má tú kvalitu. Proste Jones, kto by chcel Jonesa? Proste do Championship, a on nepôjde do Championship, pretože bere brutálny plat United. No, kto by chcel Skleggena? Jak dlouho má ještě smlouvu Jones? Kámo, já nevím. Oni mu ji prodloužili teďka, ty idioti. Ale podle mě až na 2 roky určitě. A u Smallinga je aspoň to, že United povedia, OK, chce ho AS Rim. AS Rim je reálně tým, který může bojovat. Kámo, on má smlouvu ještě na 3 roky. No, no, akože, prečo by šiel? Ako prečo by šiel? Reálně nastupí do Evropské ligy. Jak Solskjær přece to... No. Jak Solskjær tam bral tu, nebo jak Solskjær nastoupil a tam se vyhrál pár zápasů, Jones dostal novou smlouvu. I Young přece. Jo, Young dostal novou smlouvu, Jones, Lingard a ještě někdo. Kámo, Jones má na 3 roky ještě smlouvu. To se zposerá. A verím tomu, že má plat na úrovni nějakých 120 tisíc určitě. To má víc podle mě, kámo. Bude mít okolo 150 podle mě. No. On podle mě patří k těm líp jako placeným, že jo? No.
Ako přes skill má 100%. Kto by mu také prachy dal? Prečo by odchádzal z United? Proste reálne, keď sa Jones dostane na ihrisko, tak čo, zahrá tam dva zápasy, potom sa povozí na vrtulníku, odvezú ho do nemocnice a dostane za to 150 000. Týdne. Týždenne. Čiže prečo by odchádzal? Akože nemá akože dôvod odchádzať. Smalling áno, lebo Smalling má ambície, chce hrať, aj keď do dobrého týmu, ktorý reálne môže byť štvrtý v talianskej lige. Proč nie? Jo? Ale stopér United, to, že sa neprivedol stopér, to je proste obrovské minus. S tými nákupmi počas deadline day, Cavani, Tejes, tam nemôžeme akože niečo vyčítať, ale jedine to, že mali priskôr. To sme vraveli vlastne počas streamu United, že Cavaniho mohli čo, vole, kladlo to řešit, ty vole, v těm přestupáku. To je prostě klasika, vole, krizový, vole, management, vole, absolutně neví, co tam dělají a na poslední chvíli začnou plašit a berou všechny, že jo. Jo. Cavaniho mohli podpísať vlastně od 1. júna. 1. júna, alebo 1. júla mu končila zmluva v PSG. No. A opäť sa to doriešilo, ty vole, 5. októbra. Je to tak. Je to tak. Čiže asi všetko. Ideme na Chelsea? No, máme tam tu dáme iné, nebo ne? Jo, poď. Asi to je zaujímavé celkom, jak čo čítam. Tak jo. Rafael pravý bek. Nepodařilo si získat Sancha, mluvila se o Baleovi a Kaneovi. Nebyla vystužena defenzíva. Rafael, bývalý obránce Red Devils a Solskjær mluví, co to vůbec nedává smysl. No to je jedno, prostě hledu na tu přímou řeč, kterou řekl Rafael. To je ten inak Rafael, ten bývalý pravý back, který někdy hrál za United, jo, teraz byl v Lyoně a teraz myslím, že z toho Lyonu už odišel, ale nesom si jistý. Yes, aby si viděli, o koho jde. Ok, takže Rafael. Nyní je to lepší, než to bylo předtím, ale stále jsou zápasy, u kterých si říkáte, co to sakra je. Jo, jako jo. Jsem s tebou, brácho. To jsem si říkal u prvního zápasu této sezóny, ale byl to prostě první zápas. Kdyby Ferguson po tom všem, co vyhrál, prohrál první zápas sezóny, lidé by mluvili také o tom, ale jiným způsobem. Nyní se objevují reakce, že všechno je špatně, že potřebujeme vyměnit trenéra. Je to všechno až moc drsné, je to jen začátek. Samozřejmě, že se musíme zlepšit. Lidi nezajímá, jestli měli hráči na přípravu pouze jeden zápas. Říkají jen, ole, proč pro boha nekoupíš toho a toho. Tomu nerozumím. Samozřejmě, že potřebujeme nějaké hráče, ale minulou sezonu jsme skončili tak, že jsme vyhráli skoro každý zápas. Ty vole. Tým roste společně. Teď posloucháte lidi, kteří říkají, že když nekoupíme hráče, budeme prohrávat každý zápas. Chce, aby United zase vyhrávali. Líbí se mi, jakým způsobem Ole pracuje. Neříkám, že je to nejlepší manažer na světě, ale dělá svou práci způsobem, na jaký jsme byli zvyklí. Vím, že hodně fanoušků v tom se mnou nebude souhlasit, ale lidé musí vědět, že Ole nechce Manchester United zabít. Chce kupovat hráče, ale chce je kupovat správně. Nechce je kupovat jen proto, aby někoho koupil. To jsme dělali v posledních 5-6 letech. Souhlasím jenom s poslední větou, jak s ničím. Já například souhlasím s tím, že jako ono to je pravda, že fanoušci rozprávají, že Ole má koupit toho a toho a toho. Na druhou stranu pro mě Solskjær ty posty, vzhledem na to, jaký hráčů United koupili, vytipoval dobře. Protože přišel Cavani jako řešení do ofenzívy. Přišel ľavý bek, OK. Potom prišli tí mladíci, to nemusíme riešiť. Že tieto posty pre mňa boli vytipované práve Solskjærom. Otázka. Bol Cavani, riešil sa aj Sancho, poďme si úprimne, Sancho bol vytipovaný Solskjærom. Čiže to, že Solskjær vytipoval hráčov, je proste fakt super. On vytipoval si futbalistov tam, kde to potreboval. Van de Beek je taký zatiaľ, že uvidíme. Ale vytipoval si tie pozície správne. Otázka. Bol PS prvá varianta, bol Cavani prvá varianta, prečo nepriviedli Sancha. Vytipoval zrejme si aj stopera Solskjær, prečo mu ho nepriviedli. A to už potom nie je na Solskjæra, ale je to vlastne na vedenie. Souhlasím. Jako jednoznačně, Solskjæra nemůžem vinit jako za přestupy. Můžeme ho vinit způsobem, jakým s těma hráčma pracuje. Viz Van de Beek a jeho dávání na desítku, což je úplný bullshit. A podle mě je to právě to, že kupte mi Van de Beeka a oni mu ho kupili.
a to je vytipovaný hráč Solskjaerom, pretože United nemá športového riaditeľa a proste Woodward nekupuje podľa mňa futbalistov sám od seba. Na to podľa mňa on nemá akože nejakú vzdelanie ani nič podľa mňa. Solskjaer napíše si nejaký wishlist, možno s variantami, a on mu ich nejako sa snaží plniť, respektíve nesnaží. Hele, za mňa tohle ako není OK, akože takhle. To, že Woodward nepracuje úplne ideálne, jedna vec. Druhá vec je ale, že ty nutne potrebuješ stopera. Takže za mňa v momente koupit jakýmkoliv způsobem středního záložníka je za mě úplný nesmysl, ale že totální nesmysl. Být Solskjaerem, prostě jméno středního záložníka za žádnou cenu nemůže figurovat na tvým přestupovém wishlistu, pokud nemáš ani jednoho kvalitního stopera. Jako ne, ale na druhou stranu možno, víš, on si tam dal, že chcem tyto 5 pozície, toto mi privedte. A oni prostě nedokázali privést toho stopera, víš jako. Já vím, ale v tom případě za mě jako za číslo by... 1 a 2 je stoper. Jo, prostě. Za mě by mal být stoper jakože zakruškované červeným, že jakože top priority, hej? Jo. Otázka už. Prostě tam bylo, víš, levý back určitě je super, že přišel TS. Já jsem za ní extrémně rád, na druhou stranu zase to nebyla priorita. Jo, to bylo prostě řešení možná 3-4. Jo. Prostě priorita podle mě 1, stoper. Priorita 2, pravý křídlo. Priorita 3, stoper. Jo. Takhle byla za mě jako priority. Potom priorita 4, levej back. Priorita 5, defenzivní záložník. O tom jsme v nějakém podcastě rozprávali, že prostě pravé křídlo, stoper, prostě jsou povinnosti. Jo. A levý back jsme tak povedali, že to se bude řešit asi až další sezónu. Riešilo se to teraz, ale za mě, ak by se levý back nevyriešil, tak ten show, jakože, víš, každý tým nie je proste ideálny, respektíve žiadny tým nie je ideálny, čiže ja si myslím, že so Showom by sme to akože túto sezónu ešte odohrali akože obstojne. Neviem, že by to proste, jo, že Show je teraz nejaký Robertson alebo niečo také, ale odohrali by sme to akože obstojne. A to, že prišiel TS je fajn, ale na druhú stranu to, že neprišiel stoper, my reálne so stoperskou dvojicou Maguire Lindelof a videli sme, že aj Maguire bají, že proste tam reálne nemôžeš pomýšľať na nejaký úspech. To proste nejde. A môže mať vpredu aj Cavaniho, aj Greenwooda, Rashforda, môže mať Pogbu s Brunom, hoci koho. Ako náhle mať stoperskú dvojicu Maguire Bailly, tak proste, alebo Maguire Lindelof lepšie, tak akože zabudni na to, že niečo, že úspeješ. Ja si to nemyslím. A už aj tretie miesto bude za mňa akože brutál, ale brutál veľký úspech. Jako s tou ofenzívou, kterou máš, ta ofenzíva směrem dopředu, to je teďka fakt extrémně silný. Je. Otázka, jako se chytí Cavani například. Jakože brutálním způsobem, prostě Pogba, Bruno, Greenwood, Martial, Rashford plus na lavičce Cavani jako a Van Dijk. Já len dodám. Brutální síla. Na papier je to brutálna sila. Potom se pozrime, ako hraje Martial začiatok sezóny. Jedna velká katastrofa. Což ale je za mě už věc trenéra. Tohle. Môže byť, respektíve aj Martiala, proste jeho formy, nemá formu. Jasne, obo, jo. Ako hraje Pogba, proste tiež ničím nejak špeciálne tie výkony proste nepadne z neho na zadok. Z Rashforda nepadne tiež na zadok, mal tam nejaké svetlé momenty, na rozdiel od Martiala. Martial nemal žiadny moment. Rashford mal nejaké momenty, Green je proste mladý kluk. Bruno dokáže prihrať, ale tiež to není Bruno z mája júna. A zrazu si povieš, OK, tak Cavani je otáznik. Takhle, jenom ja ti do toho skočím. Tohle už je ale práce toho. Není náhoda, že z 6 ofenzívnych hráčov 5 hraje špatne. Jo. To už není otázka formy. Jeden může mít neformu, možná dva. Ale v momentě, kdy jich tolik nehraje dobře, tak to je o tom taktika lomeno netaktika Solskjaera. Jaká je taktika United směrem dopředu? Absolutně žádná. Tam nevidíš nic. Žádný schéma, žádný nacvičený věci, žádný automatizmy, tam není absolutně nic. Já s tím souhlasím, že ono ta ofenzíva, ještě keď pozrieme se, že ještě TS bude ľavý back, hej, že akože aj to je vlastně nějaká velká podpora ofenzívy, tak fakt to vyzerá na papíri ta ofenzíva velmi, velmi dobré. A hodnotím ju v nejakom európskom rangu veľmi vysoko. To áno. No hodne, hodne vysoko, vysoko. Pretože Cavani, Rashford, Martial a z lavičky Greeny, ktorý je proste mladý kluk, ale je to proste ultra, ultra talentovaný. Za mňa jednoznačne Greeny pred Martialem. Za mňa tiež. Old way, akože Greenwood je určite 100% predvádí za poslední půl rok.
jednoznačně lepší výkony než Martial. Jako za mě Greenwood 100% základní sestava a Martial právě bude ten, kdo to nejčastěji za mě odnese. Je to tak. Že vyzerá to fakt na papíře brutálně. A keď si povieš, že máš tam Pogbu, Bruna a zľava Tejesta, tak si povieš, wow, vynikajúce. Ale potom tam máš právě ten aspekt toho defenzívneho záložníka, kde to ešte Trcký, Matič z McTominayho môžu nejako ukopať. Proste, neviem, McTominay tam nechá aj život, čiže to je akože hodne veľké plus u neho. Ale potom tí stopery proste. Maguire, Lindelof, to sú také minusy toho týmu, že ten tým dajú tak dole, akože tak ho degradujú, že až máš strach, že či jako tá ofenzíva bude stačiť. Reálne tá ofenzíva je úplně v pohodě ready na třetí místo. Jo, úplně v pohodě. Jakože v suchém triku a teoreticky i s nějakým bojem prostě. Reálně jako ta ofenzíva, v jakém je teďka, tak je to za mě i dá se pomýšlet na, neříkám, že na titul, ale na boj o první dvě příčky. Jako reálně ta ofenzíva za mě, jo. Jenomže od defenzivního záložníka po oba stopery a podporu pravýho beka ofenzívy, tak to je tým, který je na druhou polovinu tabulky. A to je za mě jako ten problém. A když to potom ještě pridáš lavičku dohromady, a pridáš tam ještě tu lavičku, kde máš vlastně iba Van de Beka, kterého dávají na desiatku, čiže vlastně jako keby ho tam ani nedával, a jedného Marciala, tak je to málo prostě. Jo, určitě. A ty stopeři, to je jako úplný bullshit, takže ty vlastně najednou se dostaneš, že ten... že ty hráči, kteří jsou nebo v defenzíve, tak by ve spoustě týmů v první polovině tabulky ani nehráli reálně. Tam jako v jakém týmu by hrál Maguire s Lindelofem nebo Bejí, by hráli v top 10, když se podíváme na top 10, tam by u spoustu týmů jako nehráli, ani jeden. Když nebudem počítat jako jméno, jako ne, že víš, že oni přijdou z United a klasicky máš takový ten první hrající půl rok, kdy prostě hraješ. Ale stejně jako to bylo s Rooneym, mluvili jsme o Rooneym, taky obrovská hvězda, obrovský jméno, ale za půl roku už v Evertonu střídal, protože prostě na to neměl a bylo to vidět už v United. A tohle by se podle mě stalo i u těch stoperů, takže tam je velký problém, že ty stopeři na to reálně jako nemají. A když právě to spojíš a máš nějaký celkový overall toho celého týmu, tak já United vidím na 4. a 6. místo. Jo, je to tak. Prostě ta defenzíva je obrovský problém a ani golman, jako De Gea taky není zrovna nejistější. Ale máme tam aspoň nějakou alternativu v podobě Hendersona, kdež to na stopera prostě nemáš alternativu. Tam prostě dáváš iba, skúšaš, že možno někomu vyjde zápas a že možno se někdo chytí. Ale to je také, vieš, to, povedme si úplně, komu z těch stoperov veríš, že by tam mohl predvádzať výkony? Nikomu. Ani jednomu. Máš ani tam. Jednomu. Hele, jediný, komu věřím, je Bejí. Ale ten se zase zraní. A to je jako jedinej. A i on prostě jako je náchylný na chyby. On dokáže odehrát výborný 3 zápasy a pak ti udělá totální hru. Reálně dojebe zápasy. Tak, reálně stopery. Maguire, Bailly, Lindelof, Tuanzebe, Rojo, Jones. 6 stoperov, ale prostě nemáš tam jedného, na kterého by si se viděl 100% spoláhnout. Akože fakt prostě, jako vím, že aj ty nejlepší stopery urobí sem tam chybu. Viď Van Dijk, dajme tomu v prvom zápase. Alebo že teraz dostali 7 gólov, ja to beriem. Že aj tí najlepší urobia chybu. Ale v dlhodobom horizonte tam nemáš jedného stopera, na ktorého sa vieš 100% spoľahnuť. A že hľadaš už iba tú jednu dvojičku k nemu. To tak United nefunguje. Máš proste, akože dajme tomu istotu, že Maguire sa asi nezraní, pretože zatiaľ minulý sezónu hral vyše 50 zápasov, nezranil sa, ale stále tam nemá kvalitu. A nemá ani kvalitu, ani stabilitu v podobe druhého parťáka a to je prostě, to sa tak nedá hrať prostě. Jdem na další, protože ty vole, kurva, jdem 40 minut. Takže ideme ďalej na Chelsea. Prestupak Chelsea sme už hodnotili v samostatnom podcaste, myslím, že aj v rozkecanom sme tie prestupy nejako rozoberali, ale počas toho deadline dayu, respektíve posledných dní, sa udialo pár zaujímavých vecí. Ruben Loftus-Cheek, o ktorom sme rozprávali aj v podcaste s MM, že to miesto tam asi v týme nemá, tak odišiel na hosťovanie do Fulhamu. Ďalej, Bakayoko, hosťovanie do Neapola, takže AC Milano sa nezbláznilo a nekúpilo ho za 40 miliónov, pán Boh zaplať. Barkley na hosťovanie do Aston Villa a ďalej Malanga Sar, o ktorom sa už vopred vedelo, že pôjde hosťovať, ide do Porta. Ďalej spomeniem, prišiel Mendy ako gólman, to je ďalšia vec,
A ešte trochu tak načrtnem, sa na konci prestupáku rozprávalo, že aj Tomori má ísť hosťovať a on to údajne odmietol, že zotrvá v týme. No ale asi nič už významné. Ten Mendy, k tomu sa ešte dostaneme. Ďalej Ruben, dalo sa čakať, že pôjde, ide hosťovať do Fulhamu, má asi buď Chelsea poslednú šancu ho predať za veľké prachy, respektíve ešte možno má Ruben šancu, ak by mu to šlo brutálne v tom Fulhame, tak sa presadí v ďalšom roku. V Chelsea ja už tomu neverím, podľa mňa ide len o to, že ak sa Ruben chytí, tak Chelsea ho strelí za veľké prachy. Uvidíme. Já jsem hrozně zvědavý na jeho sezónu ve Fulhamu. Bude to mít extrémně těžký, protože Fulham je podle mě jako nejhorší tým asi v premiéře. Je to tak? U něj si jsem jako skoro jistý, že se stoupí u toho Fulhamu. Jsou fakt jako extrémně špatný. A bohužel jako jde zrovna tam, radši bych ho viděl třeba v Aston Ville místo Barkleyho, abych si určitě radši vybral toho Loftuse. Ale realita je taková, že ve Fulhamu bude to tam mít brutálně těžký, ale doufám, že ukáže svoji kvalitu a nemusí být v Chelsea, ale věřím, že po sezóně by ho mohl vzít prostě Everton, Wolves nebo někdo takovej, pokud se mu sezóna povede. Já v Loftu se pořád věřím. Pořád jo, ale je tohle podle mě pro ní jako poslední asi šance na to ukázat jako něco většího, ale zároveň v tom Fulhamu to bude hodně, hodně složitý. No. Dále, jako jsem povedal, máme toho Bagayoko Trigi na hostování do Neapola bez opcie. Gattuso tam zbrojí tých defenzívnych záložníkov, tí vole už tam má celkom ranec. Barkley do Aston Villa, tam asi nie ničo. Proste Barkley bol hráč na lavičku, možno ani tam nie, proste Aston Villa získala, ale kvalitného, pomerne kvalitného hráča, akože... Pro Aston Villa super, jako to je, pro Aston Villa to skvělý. Podľa mňa Barkley je proste level pro ty týmy z druhé poloviny tabulky výborný a v tu dobu i rozdílový hráč pro tým z druhé poloviny. Viděl jsem se střih proti tomu Liverpoolu a hezky jsme dostávali do těch šancí. Myslím, že je gól dal, ne? Dokonce? Jo, dal, ale takový šťastný, jakože. No, to je jedno, ale měl tam asi tři fakt jako velký šance, jakože, do kterých se dostal díky pohybu, výbornému pohybu a výběru místa takhle. Že prostě bylo jako, že super, ale Chelsea nestratí nic prakticky. Ne, to vůbec. A dobře, víš, on tam odehraje dobrou sezonu, podle mě Barkley, a půjde do nějakého trošku většího týmu než Aston Villa, že podle mě půjde do druhého. A keď uvidíme jako Aston Villa, protože minulá sezona teda nič moc, ale zatiaľ idú vynikajúco. Myslím, že majú 9 alebo koľko bodov majú zatiaľ. Uvidíme, kde skončia. Ale jo, viem, ako to myslíš. No a čo je dôležité, tak prišiel ten spomínaný Mendy, dokonca už aj chytal v prvom zápase, Kepu posadil na lavičku, mimochodom stále platí, že Kepa je najdrahší brankár futbalovej histórie, ktorý ale sedí na lavičke. Čiže máme tam nejaké asi z tlačovej konferencie, čo povedal Lampard o Kepovi, tak môžeš to prečítať. Ok, rozhodne nezajdu tak daleko, abych řekl, že si zahral svůj poslední zápas za Chelsea. Pro Kepu to bolo náročné období, ja to vím, on to ví. U tohoto závěru bychom ale rozhodně neměli skončit. Také bychom měli pochopit, že Kepa je stále mladý hráč. Myslím si, že tolik pozornosti mířené na něj je dost nespravedlivé. Musím ho chránit, protože vím, že je to hodný kluk, hraje s absolutní profesionalitou a snaží se dělat to nejlepší, co může. Tohle řekl Lampard o Kepovi. Nesouhlasím hlavně s tou prvou, třetím odsekom. Také bychom měli pochopit, že Kepa je stále mladý hráč. Myslím si, že tolik pozornosti mížené na nej je dosť nespravodlivé. Ja si len spomeniem trošku opäť do United, ale nechcem sa už vrtať v United, pretože sme tomu venovali dosť času. Keď prišiel De Gea do United, tak vieme, aké robil chyby. Proste on bol chudý, tenký, valcovali ho, robil obrovské chyby, ale proste médiá ho brutálne akože nešetrili. Dávali mu taký náklad, že až. Teraz je De Gea, jeden čas bol najlepší brankár na svete, teraz robí obrovské chyby a idú po ňom zase. A to, že Kepa, ako je mladý, koľko má Kepa rokov? Vedel, nemá 17. Ja viem, že je mladý, ale proste fakt si spomeň na tú éru, kedy mal De Gea 21 možno, keď prišiel do United, alebo koľko. A aké chyby robil a ako pro ňom brutálne šli. Kepovi je 26. No, akože, ako viem, na brankára je to stále OK vek, ale proste... De Gea mal fakt 22, keď prišiel do United, možno ešte, nie som si istý, fakt si nepamätám. Nie to možný, no. A proste ako po ňom šli médiá, čiže to, že sa dostáva akože veľa pozornosti, keď vidíš tie chyby, len proti Arsenalu to urobil, proti Liverpoolu tú chybu.
A XY jo, ďalších chýb, ktoré narobili, tak akože také veci, že je stále mladý hráč, akože OK, môže to povedať, ale sám podľa mňa, sám si myslím, že Lampard tomu neverí, čo povedal. Určitě ne, jako 100% ne, je to jenom hra z toho, že ho nechce úplně odepsat, chce vytvořit konkurenci pro Mendyho a zároveň ho případně toho Kepu. Buď, aby ještě mu podle mě dá jako šanci, že tuhle sezónu jako dostane nějaký příležitosti, ale pokud nepůjde extrémně nahoru, tak po sezóně v Chelsea určitě skončí. A otázka, kdo ho koupí a za jaké prachy? Reálně no se jasně, bavíme jako, peníze o, už, velmi, 20 milionů. O velmi zlom zatiaľ obchode Chelsea. Keď tam možná prvá sezóna nebola až taká zlá, ale niečo sa tomu Kepovi zlomilo a teraz nechytí prakticky nič. Otázka, kto ho kúpi, za aké prachy, za mňa reálne možno nejaký návrat do Španielska za nejakú takúže dobrú sumu a tam robiť jednotku do nejakého týmu druhého sledu, ale zatiaľ Kepa, nemyslím si, že tam sa reálne ukáže tým, ktorý by ho chcel akože fakt za veľké prachy. Jo. Proste kto... Súhlas. Ty veľký týmy ho chtiť nebudou. Bude taky do týmu toho druhého sledu, že? Jo. Proste nejaké Bilbao, alebo také časik. Jo, Sevilla teoreticky. No, určite takýto tým iba. No, tam by to dávalo zmysel, pretože tam majú toho Bona už ani Vaclík nechýta, čiže teoreticky tá Sevilla uvidíme. Čiže toľko vlastne o Chelsea... Ako vravím, už sme sa Chelsea venovali tým najhlavnejším nákupom v samostatnom podcaste v Rozkecáno veľakrát, čiže to fakt tu len nejaký súhrn Chelsea a ten Mendy Kepa. A ten poslední den přestupáku byl v Chelsea prostě klidný, no, takže můžeš na Arsenal. Takže ideme ďalej na Arsenal, tam to bolo akože tiež relatívne kľudné, ale možno také dosť závažné príchody, odchody. Prišiel Thomas Partey za 50 miliónov z Atletika. To sme tiež rozoberali jeho príchod, že mohol by prísť, nakoniec aj prišiel, odišiel opačným smerom Torreira na hosťovanie a je tam ale aj opcia práve do toho Atletika. Čiže... Víš, kolik je obce? Mne sa zdá, že 24, ale strenám tak z hlavy len proste, čo sa mi tak akože mihlo v hlave. Okay. Určite... To je extrémne málo. A odišiel aj Gendouzi do Hoffenheimu. Bez obce. Bez opcie. Samotný Partey. Rozoberali sme to v podcaste o Arsenale, ale je to skutočne ten hráč, ktorého Arsenal potreboval? Za mňa to bol Aouar. Jo, a ten neprišiel. Za mňa, hele, uvidíme. Nechci Partey, takhle, Partey je určite dobrý přestup. Ako vynikajúci hráč. Ako môžem povedať, že fakt vynikajúci hráč. Jo, ale nemyslím si, že typologicky je to typ hráče, který ho Arsenal potřebuje. Přičem by to dávalo smysl, pokud by brutálně šel nahoru buď Ceballos nebo Willock. Jeden z nich, pokud by šel brutálně nahoru, tak potom by ten Partey dával smysl. Ale tomu osobně nevěřím, nevěřím ani Ceballosovi, ani Willockovi. A za mě Arsenal chybí primárně kreativní hráč, který dostane míč do té ofenzivní třetiny. Teoreticky mohl být to být i ten Willian, o kterým jsem já mluvil ještě úplně v létě, když přestupoval, že by to nemuselo být poslán na křídlo, že on prostě na tom křídle není efektivní. To je prostě jako realita, to, že začal první zápas se třema asistencema, byla jako spíš náhoda, než že by se tohle něco reálně mělo dít. Prostě Willian několik let v řadě je vždycky každý rok stejný. On má momenty, krátkodobý formy, kdy je brutálně produktivní a kdy je nezastavitelný. Jo. Ale větší část sezony je výborný mezi vápny. Skvěle dokáže obejít protihráče, dokáže podržet míč, dokáže zrychlit hru, ale není prostě, nemá v sobě tu finálku. Nemá v sobě jenom tu finální, jednak dravost na goly a zároveň cit pro finální přihrávku. A proto já si myslím, že by pro něj bylo ideální, kdyby hrál buď desítku, a nebo nejofenzivnějšího v trojčlenné záloze. Společně s Partejem a dejme tomu Šakou. Já souhlasím, že Partey, jako jsem už povedal, je fakt výborný fotbalista, tam jakože nemůžeme o tom pochybovat. Prostě fakt kvalitka. Na druhou stranu si myslím, že je veľká škoda, že proste padol Aouar. To akože, proste keď ti padne Aouar, tak to je pre mňa rána pre každý klub, ktorý potrebuje záložníka. Ale čo je asi také, že čo podľa mňa zamýšľa Arteta príchodom Partey je to,
že definitívne prepne na hru na troch obrancov, na troch stopérov, na dvoch wingbackov a stred poľa bude v zložení Partey, Šaka, možno Partey, Sebajos, proste tí traja sa tam budú reálne rotovať a nečudol by som sa, keby v niektorých zápasoch nastúpil aj Partey, Šaka, proste akože dve klasické šestky a že to bude tlačiť len cez tých wingbackov a spoliehať sa na individuálne kvality Pepeho, Viliana, Aubameyanga a Lacazetta. Je to možnosť. Že proste je to možnosť. Nebude tam klasická nejaká tvorivá osmička a proste to bude podľa mňa ten reálny štýl. Saka naľavo, ofenzívny wingback, napravo dajme tomu Bellerín a bude to fakt tlačiť cez tie krídla a spoliehať sa na to, že proste tú loptu Gaubovi donesú po krídlach, možno Partey nejakou prihrávku, zase akože Partey vie aj prihrať, to zase nebavme sa o tom, že oni nevedia prihrať, oni vedia aj prihrať dopredu, samozrejme porovnávať Šaku s Aouarom, to je, čo týka kreativity, to není na mieste, ale myslím si, že týmto prestupom definitívne Arsenal opustí od formácie na štyroch obrancov, pretože akých troch záložníkov tam oni reálne môžu postaviť? Partey, Šaka, Ceballos? To asi nechceš, ne? No jasně, já souhlasím s tou variantou, s těma třema stoperama, pokud máš z levý strany Saku a z pravý Bellerina, tak máš velice silnou podporu ofenzívy, takže mně se tohle líbí a jak se mi Saka nelíbí na beku, tak na wingbacku je to určitě výborná varianta. Takže... A levý stoper týmy? A tenhle Arsenal reálně je silný, jakože když si to podíváš na papíře, jako fakt je to dobrý tým, když máš vlevo Saku uprostřed Partey je dobrý, ten parťák vedle Partey nebude ideální, ale OK, vpravo Bellerina, tak směrem dopředu vynikající, plus Partey ti to dokáže oběhat směrem dozadu skvělej. A potom v útoku trojici Auba, Lacazette a za mě primárně Pepe. Za mě já prostě bych preferoval Pepeho před Willianem. Jo, ale jakože řešení je, jakože aj tak dobré, víš, Willian z lavičky může jít doleva doprava, místo Lacazette a Auba na hrod, určitě, to jsou varianty určitě. Vynikající. Ale víš, že ta ofenzíva je skvělá, to je prostě vynikající. Otázka samozřejmě, co ta defenzíva, je to takhle, za mě je určitě obrana Arsenal lepší jako obrana United. A tam je právě to teda povedať, že aj keď obrana, dáme tomu zložení Tierney, Gabriel a že tam bude dávat toho Luisa, aj keď možno fakt úplně, že ideálně, aj keď Tierney je dobrý, Gabriel je taktiež zatiaľ celkom OK, ale máš stále pred sebou tie dve šestky. Máš tam Parteya a prostě toho, dajme tomu, Šaku. Už to ti zrobí veľa, že tá obrana proste horí, ale máš tam Partey so Šakou pred nimi a to je smerom dozadu opäť veľké plus. Tam je ten najväčší... A zároveň môže ti tam hrát i ten Saliba, třeba jaký bude on, že jo? Taky pro ně to bude jednodušší v tý tříčlený, takže... Tam je otázka podľa mňa pravý wingback, Bellerín, aký bude, či sa nezraní a aký bude smerom dopredu. To je pre mňa prvý otáznik. Druhý otáznik, či dokáže Arsenal prepojiť ten stred poľa toho Saku, Parteya, Šaku alebo Ceballosa, dajme tomu Bellerina práve s tou ofenzívnou časťou. Keď dokáže to nejako solidne prepojiť, tak za mňa Arsenal dosť možno akože tým na štvrté miesto práve pred United. Jo, určite ako ten rozjezd je tam hodne, hodne zajímavý. Mm. Tak jo, pak co tady máme Leicester jako ještě další. Ještě můžeš povedať, prečítať, čo vlastně povedal Arteta o Partejovi. Či tam je nič? To je takový úplně suchý random shit. Prostě, že vzali záložníka z velkého týmu. Má zkušenosti v Lize mistrů v Lalize. Tam dobrá, nic není. Nic není? Jako nic, co by dávalo smysl takhle. Jaký ty klasický marketingový keci, který ti vůbec já jsem právě myslel, tam něco bude, že jako ho využít, ale ne, nic tam není. Yes. Hele, další, co tam je, tak přišel Fofana vlastně do Leicesteru za 35 milionů ze Saint-Étienne, takže to byl vlastně kolega Saliby ze středu obrany. Taky otázka, jak na tom bude, je z Francie, ale oba dva, jak Fofana, tak Saliba, tak šlo na ně hodně vysoký hodnocení, a Leicester hodně potřeboval stopera, za mě pro Leicester jako klíčový přestup, protože Fofana a Soyuncu vedle sebe může být hodně zajímavý. Evans se přesune na druhou kolej, nebo ne na druhou kolej, prostě bude stoper číslo 3, který ale bude hrát taky extrémně hodně, protože oni tam nikoho jiného nemá. A hrají Evropskou ligu Leicester, myslím. No, takže jako příchod Fofany byl pro jako Leicester jako hrozně moc důležitý.
protože na rozšíření kádru brutálně důležitý s tím, že já počítám, že bude hrát se Sojumčem v základu. Evan na lavičke výborný, nemusíš tam dávat právě veterána Vesa Morgana a ani Fuchsa, ani žádné také NDD-ho, jako jsme viděli naposledy. Čiže Leicester, já toho Fofanu popravdě neviděl som hrať. Já prostě víte, francouzská liga, OK, povie, už to je za mě francouzská liga, jakože mať tam nějaké tie mená poznať, už to je problém. A nie to, keď ešte je to hráč zo San Etienne stoper, vieš, to už je také, že neviem, čo čakať, každopádne trošičku verím tomu, že Leicester vie, koho kupuje, samozrejme nemusí to byť pravda, ale proste stopera potrebovali, aké ten Fofana bude predvádzať také výkony, trošičku lepšie ako možno Evans, tak by to bolo akože brutál, ale že veľmi akože... Jasne. A není o čom, Leicester bude opäť vysoko a už teraz bavíme sa o tom, že United typujeme, dajme tomu, od 4 do 6, Arsenal tiež od 4 do 6, zrazu zistíte, že máme od 4 do 6, možno 5 týmov. Jo, Leicester tam je, Everton tam je, ešte sa k ním dostanem, no bo Leicester už sme teďka. Tottenham. Můžem klidně přejít na ten Everton, k tomu, jako, protože to dává docela smysl, pak se vrátíme k tomu City a Tottenhamu. Dobré, tak Everton přivedl. OK, ještě pojď. Pojď, pojď. Everton přivedl na hosťování Olsena do bránky z AS Rím, potom Godfrey, tak se Godfrey, no, Godfrey, za 27 milionů eur z Norwichu, no a z tých odchodov Volkot sa vracia po dlhých, dlhých rokoch, možno po 14, po 15 asi aj do Southamptonu na hosťovanie teda. Godfrey, proste hráč, ktorého Everton potreboval, reálne tam majú proste iba Kina s Jeriminom, ktorí zatiaľ hrajú relatívne OK, každopádne Angličan za dobré prachy, mladý, už pred pár týždňami som rozprával, že som keď sa s tým fanúšikom Norwichu, on ho proste brutálne chválil. Souhlasím, trošku... kámo, on je skvělý, já jsem viděl v pár zápasech, fakt výborný hráč, pořád mladý. Taky moderní stoper, no. Jo, akože brutálně ho chválil, povedla mi, že doufá, že neodjde, nakonec odišiel za 27 milionů, akože dobré prachy pre Norwich, no a okrem tých záložníkov, ktorých priviedol Everton, že prišiel Alan, prišiel James, prišiel, kto ještě tam prišiel do zálohy, ešte niekto, Ducouré, tak proste brankár je opäť post, ktorý potrebovali, otázka, či Olsen je to pravé meno. Ty by si mienil Pickforda? Určite áno. Ja ak vždy, keď sledujem Everton, Pickford chyba a aj všeobecne proste komunita Evertonu povedali, že s Pickfordom to reálne nejde sa posunúť ďalej a ja s tým súhlasím. Aj v minulom zápase proti niekomu opäť chyba, obrovská chyba. Predtým zápas zase chýba, proste to není istotka, proste klasický komplex anglického brankára. Ale čo sa týka toho Olsena, tak nemol on po prestupe do AS Rím tak brutálne kritizovaný, že oni potom hneď na rok kupovali toho golmana z Realu Betis? Mne sa zdá, že pocit, áno. Že to je že on, byl. Ktorý sa proste vôbec nepresadil v AS Rím. Je to on. No. Ale tak ja ho beru ako náhradníka, no. Takže ako pro, on... mňa je to, pro mňa je novinka to, že by Pickford měl být posazený. To no, jako, že já jsem nezachytil. Podle mě má kluk k tomu hodně, hodně blízko. Akurát to je to, že já jsem Olsena, lebo odišel Alisson, přišel ten Olsen, ten chytal zle, následně tam přišel brankár, myslím, z Realu Betis, který má právě být jednotka, ten už myslím zase odišel. Proto vravím, že Olsen nevím, ako a kde chytal posledné tieto roky, respektive rok asi, alebo dva. Ale ten post brankára fakt treba v Evertone riešiť, aj keď si budeš čítať nejaké komunitné stránky Evertonu, tak všetci ti povedia, že proste brankár. Ale za mňa je otáznik to, že či Olsen je reálne konkurencia pre toho Pickforda, že či za mňa úplne ideálny brankár Romero, ja nechápem, prečo po ňom nešli. Ako súhlasím. Romero pre Everton, Pickford sedí, tam není o čom. Prečo po ňom nešli ráno Romero za 5 mega? Maximálne. No, to je za míň možná, kámo. To by bola úplne proste smiešná cena za ním. Že se nie je trojka, že jo? Jo, ja som bol z toho trošku šokovaný a tak som tajne dúfal, že proste Everton po ňom pôjde. Lebo to už je bol bránkar, ktorý by na Pickforda vyvíjal obrovský tlak. No to je určite, jo, jednoznačne. No. Prečo sa tak nestalo, to neviem. Inak, by the way, jestli to sleduje nejaký fanúšek Evertonu,
tak určitě jsme tomu otevřený. Nemáme žádného fanouška na Everton, chceme mít na každý tým dva. Everton teďka jde hodně nahoru, má tam hodně zajímavý tým, takže určitě budeme i zápasy Evertonu streamovat, takže nejenom na podcasty, ale i na streamu určitě. Já jsem se snažil, ale bez odozvy. Písal jsem na fanuškovskou stránku Evertonu a prostě chlapci sa ani neozvali, neviem prečo, či majú nejaké výhrady voči nám, alebo proste ignorujú to, neviem, neozvali sa, ale ak máme nejakého iného fanušika Evertonu, tak ja budem hodne rád tiež. Yes, ja taky, hele, je to dobrý, protože ty fanoušci toho konkrétního týmu vždycky ti tam dají takový trošku jiný info a já rád komunikuju právě jako s lidmi, kteří sledují ten konkrétní tým, prostě, rozumí tomu konkrétnímu týmu. Keď sa pozrie na ten tým, tak prostě ideš Coleman, Mina, Keane, teraz prišiel ten Godfrey, na ľavo Dine, stred poľa, Alan, Ducouré, Sigurdsson, James, vieš, máš tam Richarlisona, Calvert-Lewina, ktorý má brutálnu formu. Ďalej, aj tie možnosti z lavičky nie sú úplne odveci a Everton má akože vynikajúci tým. Souhlasím. Takže určite budem rádi, když sa ozve nejaký fanúšek Evertonu a rádi zapojíme Everton do našeho programu sledování. Určite áno, tam myslím, že momentálne Everton je veľmi atraktívny. Určitě. Další, co tu máme, tak je City, který vlastně koupili Rubina Diase z Benfiky, 68 milionů euro. Za mě výborný přestup. Já Diase sice nemám nasledovanýho z portugalské ligy, ale mám ho nasledovanýho z portugalské reprezentace a ten borec je mladý, talentovaný, šikovný na míč, zároveň výborná poziční hra, takže Ruben Dias je za mě top hráč a já už jsem byl takhle, já jsem byl hodně překvapený, že během toho léta nikde jako nešel celou dobu a řekl, on snad zůstane v Portugalsku a jsem nakonec rád, že ho podepsal City, protože pro City podle mě ideální hráč a no, samozřejmě, je to Anglie, můžou se tam vyrojit defenzivní chyby, můžou se ukázat věci, které se neukázali během reprezentačních zápasů, který se neukázali v portugalské lize, to určitě může se stát, ale ten jeho jako potenciál je podle mě obrovský a já od Rubena se očekávám hodně. Jo, já vám chcem dodat, že v Anglicku může přijít jednak také ty věci mimo ihriska, dáme tomu kultura, počasí, blablabla, život, jako se tam aklimatizuješ, čiže nějaká možno psychická stránka, druhá věc, prostě tempo, pressing, to je niečo úplne iné. Pretože keď sa pozriete v repre, je nejaká reprezentácia, ktorá má fakt nejaký taký typický nejaký herný štýl, že proste chlapci tam jazdia hore-dole ako Liverpool, alebo není tam niečo také, vieš, vidno. Ale prídeš do anglickej ligy a zrazu na teba proste začne naháňať Wardy, alebo proste celý Liverpool. A to sú situácie, ktoré v Portugalsku možno zažiješ, akurát v anglickej lige sú trikrát náročnejšie. Yes. Proste pozrieme sa na Brighton, proste tá ofenzíva síce maximálne neproduktívna, ale začne keď naháňať Connolly s Trossardom a ešte ten Mopey, tak akože do toho tá záloha, proste Lalana, krajní tí wingbacki a proste zrazu zistí, že ty vole, kde som. Jo? A to je proste Brighton. Souhlasím, no. Čiže ako otáznik, a ešte tak trochu chcem takú nadhodiť tému, že smejú sa všetci zo City, že koľko miliónov už proste investovali do obrany, ale len blázon by bol ten, ktorý by pri súčasnom City neinvestoval do defenzívy. Jednoznačne. To, že niektorí přestupy byli mimo, to třeba to s tom... Cancelo. No jasný, Cancelo, úplnej bullshit přestup. To je věc, co sme kritizovali. Stones to stejný. Ten Stones proste dělal chyby už tehdy v Evertonu. Ako dělal, ale tam sme rozumeli, že chceli Angličana s dobrou, akože celkom loptovou touto technikou. Yes, ale upozorňovali sme už tehdy, že proste on po defenzivní stránce není OK. Ale to, že stal 40 miliónov, to bola cenovka adekvátna veku, kvalite, to, že si ty potrebovalo stopera vtedy, lebo oni vtedy potrebovali stopera akože akutne a nezabúdajme, že je to Angličan. Čiže tam tých 40 miliónov bolo úplne akože normálna čiastka. Alebo koľko stá? 40 miliónov? Jako takhle. Asi jo, z toho, co ty říkáš, ale já po té zkušenosti, kdy jsem jako koukal fakt Everton pravidelně, tak nedal bych to za ní určitě. Kvůli tomu bránění prostě. Když se podíváš, tak teďka Godfrey je podle mě, má mnohem větší potenciál, vracím se trochu k Evertonu, ale má podle mě mnohem větší potenciál být top stoper, než měl Stones, protože Godfrey je nejenom výborný na míči,
ale zároveň i pozičně a celkově jako při braní jako na hodně vysoký úrovni. Zatímco Stones měl famózní rozehrávku, on fakt jako v rozehrávce patří k nejlepším stoperům, nejenom v lize, ale celkově. Ale měl tam fakt jako velký defenzivní hrubky, byl jako nedůrazný a to není věc, která se stala v City, ale to už se s ním táhlo od začátku angažmá v Evertonu. Já bych som celkovo stopérov už z nějakého principu nehradal v Anglicku, lebo tam to je pro mě extrémně náročné z kvalitného stopéra, takže to je taký už můj point, že radšej za 20 z francouzské alebo německé ligy jako za 40 alebo 50 z anglické nahypovaného Angličana. Každopádně Ruben Dias alebo Diaz, skvelý nákup City, ako vravím, ten kto tvrdí, že City investovalo veľa prachov už do obrany a že aj tak kupujú teraz práve tohto Portugalčana za takmer 70 miliónov, tak proste, neviem, asi do toho trochu nevidí viacej. To, že tie prestupy nevyšli, jedna vec. To, že vlastne po príchode Guardiolu vlastne on všetkých tých krajných bekov vyhodil a nakúpil ďalších 4 bekov, to je ďalšia vec. Proste on investoval už, proste on už ako prišiel do City, tak on už robil tú prvú obmenu tej obrany. Teraz robí reálne druhú obmenu už obrany, čiže tam, ak sa niekto vysmieva, že koľko miliónov investovalo City, tak sú to fakt investované peniaze, ok, niektoré nevyšli, ale ktoré boli nutné investovať. Yep. Stále kupuješ hráča s tým, že nepočítaš, že proste ti to nevyjde. Ty z ním reálne, tak zaplatíš tie peniaze a asi na ňom niečo vidíš a myslíš, že to vyjde. Jo? Abo je tam nejaký predpoklad, že by to malo výjsť. No, niekedy to vyjde, niekedy to nevyjde. Pozrime sa na príchod toho Kepulen. Proste ako stál raketu a možno neprimeranú raketu. Vieme, že tam bola výkupka, ale proste Chelsea na ňom asi reálne niečo videla. Reálne aj asi iné týmy, ktoré ho sledovali, na ňom niečo videli. A víte, proste nevyšlo to, ale... Hele, tam u toho Kepy úplne tolik ako nesúhlasím. Tam to bylo hodne o tom, že Kepa byl nahypovaný kvôli tomu, že De Gea dělal chyby, takže jeho hypovala, španělská repre ho hypovala. Potom se objevila zpráva, že ho chce Real, takže byl totálně hypovaný, ale on reálně jako nikdy nějak nevynikal, že by byl víš nějak úplně rozdílovej v té španělské lize. To jsou věci, které jsem si jako četl zpětně, protože samozřejmě jsem nesledoval Bilbao. Ale to jsou věci, které jsem si jako četl jako zpětně, jak vlastně se dostal Kepa k tomu hypu, že vlastně za ní někdo chtěl vyplatit výkupku. Druhá a poslední, třetí věc je, že to byl prostě klasický panic buy, víš, jakože prostě... No, já tam vravím, že prostě keď ty peníze toho hráče dáváš, tak je tam to, že asi mu veríš, že prostě nekupuješ len tak. Samozřejmě může být to panic buy alebo něco, ale... Proste ty reálne veríš, že on tie peniaze nejako splatí, už keď za nich dávaš. Ale proste vieme, že proste reálne prestupy nevychádzajú. A keby všetky prestupy vychádzali, tak kde by sme boli? Proste je to normálna vec. Čiže áno, City investovalo obrovské prachy do defenzívy, niečo vyšlo, niečo nevyšlo. Proste reálne dali City za Volkra 35. Môže niekto kritizovať príchod Volkra? Nikto. To, že nevyšiel Mendy, že proste je non-stop zranený a že hraje ako hraje, OK, ale kto by to bol čakal po tých výborných výkonoch vo Francúzsku? Tam je to hodne těma zraneným, ano. Každopádne, další kolo tady máme je Tottenham, ten přivedl spoustu hráčů a za mňa měli famózní přestupový období. Jedno opäť výčitko tam máme, asi obidvaja, ale... Povídej. Stopera. Jo, souhlasím, ale i tak famózní přestupový období, jakože za mňa stopera Tottenhamu bych přirovnal k defenzivnímu záložníkovi v United. Je to takový post, že určitě jo, je potřeba ho posílit, nebo k levým bekovi v United, že potřebuješ ho posílit, na druhou stranu ty priority byly jinde. Priorita bylo pravý křídlo, přišlo pravý křídlo. Priorita byly oba dva beci a střední záložník. A všichni hráči, všichni čtyři posty jako přišli. I když takhle, dalo by se říct, že kdybych si měl vybrat jestli středního záložníka nebo stopera, tak berem stopera. Asi beru stopera, OK. Tam jo, ale na druhou stranu zase, když máš příležitost koupit Højbjerga za takhle extrémně malý peníze, tak jo. Za mě to nemůžeš prostě nechat plavat. To nemůžeš prostě. On je famózní fotbalista, končí mu za rok smlouva a víš, to by ho koupil někdo jiný, takže zase za mě naprosto logický, inteligentní tak, takže úplně v pohodě. Tam je asi len ten problém, že prostě Tottenham asi už nemal prachy. Protože podle mě Mourinho sám ví, že potřebuje stopera a za mě asi ráta s nějakou možností, že dám tam Dyera a nejako to ukopem pol roka, možno rok. No, vieš, ale ako je to škoda, že ten stoper neprišiel a bolo by to úplne dokonalé, pretože prišiel Bale,
Ako proste je to Bale, on má stále meno, už ako bude hrať, ale proste prišlo veľké meno, Bale, reálne potenciál je tam, že môže hrať dobre. To ako, boli by sme blázni, keď sme hovorili, že proste Bale do Tottenhamu je blbosť. Za mňa je to výborné. Jo. Prišiel práve ten Carlos Vinicius, vieme, čo sme kritizovali. Není tam reálne v ofenzíve žiadna iná akože nejaká záloha, že proste borec, ktorý by dával goly, ak by sa Kane zranil, alebo Sony, nedaj Bože. Proste tam nikto nebol gólový. Berchwein nie je gólový. Lukas, OK, raz v živote dal hat-trick, ale nie je to gólový hráč. Teraz tam prišiel nejaký Carlos Vinicius, opäť borec, ktorého nemáme nasledovaného, jo. Ale je tam asi potenciál, že je to útočník a že tie góly vie dávať a že ich aj môže dávať. Jo. Čiže skvelá vec. Odierk, vynikajúci. Jo. A v manažerovi tých gólu sype brutálne. A ja no, vždycky říkám, že v momente, kdy hráč v manažerovi je dobrý, tak je obrovská šance, že bude dobrý i ve skutečnosti. Ten scouting, který je na manažerovi a jak moc blízko ta hra je realitě, je až neuvěřitelný. Takže Amada Traore prostě v United bude budoucí držet ke zlaté lopty. No. Je to tak? On je brutální na manažerovi, ale to odbáčam. Ďalej, ľavý back, region, prostě top kvalita. Ako koupit regiona za 30 mega, topka. Kráveš. Tam je to opäť len proste ten point, že zrejme tam je to odkupné právo Realu Madrid. A nikto to neví, není to nikde potvrzený. To je tak len to není to potvrdené, ale vieš, zverejňujú sa takéto informácie, že je tam odkupné právo? Pre mňa už len to, že to preniklo na verejnosť, že je tam údajne, tak už značí, že tam je. OK. Vieš, a potom Doherty, pravý back, vynikajúce. Videli sme, že jednak sme to videli my aj priamom prenose proti zápase United, že šiel hore aj Aurier a jednak by to písali ostatní fanúšikovia Spurs, že proste to, že konečne prišla nejaká konkurencia tým backom, tak zatiaľ to má aj nejaké blahodárne účinky na Auriera aj Davisa, čiže také ako, že možno win-win, každopádne Doherty a Region asi jasné prvé voľby do väčšiny zápasov, čiže opäť skvelý nákup. Yeah. Otázným fakt, že ostáva ten stoper. Prostě. Ale máš tam varianty, je tam Toby, je tam Sanchez a Dyer. Zapomněl jsem na někoho? Teraz nevím, či tam je ještě Foyt? Taky právě, ale myslím, že šel hostovat někam Foyt. By the way, Vinicius byl nejlepší střelec portugalské ligy. No, to už hovorí sám za to, že prostě fakt, prostě borec, který vie dávat góly. A on asi ráta s tou pozíciou nejakou, že budem hrať menej, možno od 60. minúty, ale pre Tottenham proste kľúčový nákup, kúpiť takéhoto futbalistu. A keď bol ešte najlepší strelec portugalskej ligy, tak proste luxus. Yeah. Ja som stále vravil, že skôr proste pôjde Tottenham po hráčoch typu, ja neviem, proste Mariano Diaz, alebo takí tí lavičkári, vieš, ktorí vedia dávať góly. Mm. Ale že oni kúpia reálne najlepšieho strelca portugalskej ligy na lavičku. Na hostování přišel. Ako, jo, okay, na hostování, ale že ho priviedli reálne najlepšieho strelca portugalskej ligy ako útočníka číslo 2. Tak to je proste brutálna posila. Yes. A inak ešte koukal som na ty stopery a Tanganga sme zapomněli. On sice nastupoval často ako z kraje, ale primárne jeho primární pozice je stoper, takže a Mourinho mu evidentne zvěří. Je to otázny, proste tie výkony, aké budú na tom stoperovi. Jo, určite. Škoda stopera a proste bolo by to dokonalé, ale že úplne dokonalé a dával by som to na úplnú úroveň z Chelsea. Áno, možno Chelsea priviedla väčšie mená, ale proste bolo by to úplne, že jedna k jednej. Chelsea a Tottenham. Yes. Tak neprišiel stoper, tak nemôžeme. Chelsea kúpila úplne každého. Súhlasím, určite. Čiže tak. Čiže ďalší tým, ktorý proste radíme vysoko, brutálne vysoko. Hodne vysoko, Tottenham, ako po Chelsea najlepší přestupák. Jednak to, ale jednak aj akože v tabulke, vieš, reálne ak sa nezraní Kane so Sonym, OK, Mourinho je aký je, proste trošku sa niekde zasekol v nejakom roku dávnom, ale tá kvalita kádru sama o sebe je veľmi, veľmi pre mňa dobrá. Mm-hmm, jednoznačně. Hele, já taky, já jako kvalitou kádru to vidím, že by měla skončit Chelsea třetí, Tottenham čtvrtý, nebo obráceně, prostě třetí, čtvrtý místo Chelsea, Tottenham.
a 1-2 Liverpool City. Jako reali- podle mě tohle jako je realita, přestože United má dobrou ofenzívu, Arsenal má dobrou ofenzívu, tak já vidím, že ty týmy Chelsea a Tottenham jsou reálně silnější. Jo, prostě. Opět dostáváme se do toho. Vieme, že stále niekto vystrelí. Vystrelí buď Leicester, Everton má brutálny úvod, je tam Wolves a vidíme, že City má problémy. Proste oni majú 4 body za 3 kola. To kde sme, vieš? Mm. Oni toľko bodov nezatrkili za celú sezónu niekedy. V úvodzovka trošičku. Čiže a opäť, ako sa chytia posily, kto sa nechytí, kto sa zraní, ako je to opäť dlhé, ale reálne, ak berieme nejaký ideálny scenár, tak tá Premier League je proste tak našľapaná, že tipnúť si, kto bude od prvého po 9. miesto a po 10. je akože to podľa mňa, ak niekto trafí presné umiestnenie od 1 do 10, tak je macher. Proste Leeds, Wolves, Everton, United, Spurs, Arsenal, Chelsea, to od 1 do 10, keď niekto trafí, postavte mu soku. Yes, souhlasím. Bude to hodne vyrovnaný. Ale co se týče podle mě kvality kádru, tak je ta top 4 jasná. Jo, ale jsou tam ten faktor toho, tej nepredvídateľnosti. Manažerské zmeny, zranenia, ako sa posily chytia, či sa chytia. Jo. Je to nepredvídateľné. Jo, přesně tak. Každopádně, Premier League teda máme za sebou a jdeme na další tým. Proberem ještě, mimo Premier League proberem Paříž, Bayern, Barcelonu, Juventus a Inter. Takže začínáme Paříží, ta přivedla na hostování Moise Keena z Evertonu, je to hostování bez obce a je to vlastně reakce na to, že z týmu odešel jak Cavani, tak Choupo-Moting, ke kterým se ještě dostaneme, náš zaviácký kluk. Takže je to reakce na to, za mě osobně hodně podivný, na druhou hlavně stranu podivný Keena, zo strany Keena. Za mňa. A ze strany Paříže, ne? Nie, tak ak môžeš takého hráča zobrať na hosťovačku a odišli ti dvaja borci, ktorí hrali dosť, tak prečo ho nezobrať? Na druhú stranu, Keen je blázon. A bez obce, ale? No, práve to verím, že bez obce a prečo? Lebo reálne, chytí sa, nechytí sa, to je jedna vec. Všetci vieme, Keen sa do Anglicka už nevráti. Čiže to, že tam není opcia, je jedna vec, ale vieme, že ak bude hrať dobre v PSG, tak oni ho kúpia a Everton si ho reálne nechá. Keen sa v Anglicku neaklimatizoval, proste jeho táto, ako sa povie, životospráva a prístup nebol ideálny, Ancelotti mu neveril, hoci sú to krajania a proste reálne, či tam je opcia, lebo není za mňa, to nehrá rolu. Ak Keen bude hrať dobre, ostane v PSG a PSG, ak má šancu získať takého hráča, hoci som teraz vymenoval veľa tých negativít, tak nemáš akože čo stratiť a máš nejakú možnosť lavičky. Na druhú stranu, Keen je absolútny blázon, že do toho ide. On si ide reálne vydobiť prestup z Evertonu, možno nie do PSG, ale do iného týmu, asi veľkého, keďže predpokladám, že chce hrať futbal na vysokej úrovni, do týmu, kde má Icardiho, Mbappého, Neymara, z lavičky Di Mariu, ktorý hraje prakticky všade a on si myslí, že tam sa presadí. S jeho prístupom, kvalitou, neviem. A s tým, že vlastne PSG ho ani nemusí dávať hrať, lebo na ho nemajú opciu. A to je tiež veľký mínus. Vieš, lebo keď tam bola povinná opcia, alebo opcia, tak PSG, no tak dáme mu šancu a možno ho kúpime, lebo bude fakt dobrý. Ale reálne teraz PSG, ako má akože motiváciu ho tam dávať. Fakt iba z lavičky. Vieš, že proste dáme ho z lavičky, veď nám to je jedno, on nie je náš. Souhlasím s tým. Je to tak. A je to hodne zvláštní, ale i ze strany Paříže, že tam nemají tú opci, protože co když se zraní proste Neymar a on vystřelí, Keen vystřelí a najednou ta suma pôjde hore, tak to myslíš? No jasne, teď mu je 20 let, že jo? A budou se o něj muset být s jinýma týmama. Za mě ta obce by tam jako měla být a v momentě, kdy tam není, tak to hostování moc nerozumím. Jo, to je point, který jakože mě napadl a to je jakože fakt dobrý point, že tu opci tam mohli mať. To jakože teraz dává smysl. Otázka, myslíš, že tomu Keenovi až tak vzrástne cena? Že bude fakt taky skvělý, že prostě teraz má cenu, dajme tomu 25, možná i 25 asi, 20,
Ale to nevím, kámo, jestli má takovouhle cenu. Když se pohádal v Juventusu, v Evertonu prakticky ani nehrál, že jo? Když hrál, tak to bylo úplně tragický, netrénoval, za mě nemůže mít cenu větší. Jako 20 je úplný strop, kolik bych za něj jako byl ochotný třeba dát. Takže nižší už ceny moc nejdu. Dáme tomu 20. Jakože. Ale víš, nakolko mu reálně stupně cena, ak Icardi šel za 50? OK, vieme, že aj Icardi mal problémy, ale víš, mal tiež problémy v Interi a šiel za 50. Ako za koľko môže ísť Kín, aký mal brutálnu sezónu? Ale jo, kámo, jenomže Icardi byl totálne specifický prípad. Tam si vem, že jeho prostě, on se nemohl vrátit. Tam nebyla vůbec žádná šance, že by se vrátil. A Inter byl jedinej kupce. Jinak ta cena za Icardiho podle mě měla být mnohem větší. Určitě mala být větší, ale vím, že reálně o kolko mu stupně, to by musel mít fakt 30 gólovú sezónu, aby mu stúpla hodnota na 80. A to ne na 80, ale víš, že teďka si mohl dát, že výkupka bude 25 po sezóně. Jo. Víš, že dáš hostování plus výkupka. Tak bude 25. Možno 40 možno. No jasně, a teďka může být 40, 45. Jo. Víš, jakože ty podmínky. Ale otázka. A nejenom to, ale otázka. Ale ty ještě počkej, jo? Ještě druhá věc. Nejenom to, že ta výkupka, dobrý. Ta cena bude třeba 35-40 ve finále, že nebude mít úplně dokonalou sezonu, odehraje dobrou a cena bude, dejme tomu, 35-40, jenomže najednou on se do toho může přimíchat třeba Juventus, odkud on je, Kín. Jo. Víš, může se do toho přimíchat jakýkoliv jiný klub, který mu dá třeba lepší podmínky, dá mu větší herní čas. Okay, a teraz už je to pozice, kdy je to prapaříž hrozně jako riskantní a složitý. A teraz si dáme taký point, že reálně veríš Moise Keenovi, že bude v dlhodobom horizonte ako nejaký fakt veľmi, veľmi, veľmi kvalitný futbalista? Ja osobne nie. Povedz ty. Za mňa to je Balotelli efekt, okay. Ktorý môže skončiť ako Balotelli, ale môže dostať i rozum a za mňa má potenciál být za 3 roky top útočník. Jdeme tomu top 10 na svete. Za mňa ten potenciál je. A teďka je otázka, jak na tom zapracuje. Jo, bude Paříž ten tým, kde má Mbappého, Neymara a tak dále, kde si řekne, ty vole, tohle už fakt není prdel, mám okolo sebe ty nejlepší hráče na světě a vidím, jakým způsobem pracuje třeba Mbappé. To je jeden úhel pohledu. Druhý úhel pohledu je takový, že on si řekne, hele, jsem v Paříži, mám už piči a jdu dělat party, jak Balotelli. A teďka je otázka, co bude ta jeho verze. Uvidím. Já jsem vás tady ten point, že prostě reálne, ak by bol Kín už za veľké prachy a vieme, že asi Neymar z Barcelony neodíde, Icardi tiež nemá dôvod odchádzať, otázne je Mbappé, ale že aj keby Kín mal brutálnu sezónu a dajme tomu, všetci traja tá ofenzíva by ostala taká, aká je, reálne PSG nepotrebuje lavičkového hráča za 40 miliónov alebo za 35, lebo oni vedia, že OK, tak za Kína pýtajú 40, ale my ho aj tak máme stejne na lavičku, pretože máme Mbappého, Neymara, Icardiho, tak radšej vezmeme za 20 toho a potom podpíšeme hráča na štýl Choupo-Moting a nám to stačí. Rozumieš ma? Práve proto říkám, že tam není tá výkupka za 25. Jo, ale akože chápeš, že reálne, aj keby Kín mal brutálnu sezónu, pýtať na ňom veľa prachov, tak v takýchto vúdzovkách, takýchto Kínov nájde PSG strašne veľa. Já s tím souhlasím, ale furt tam jako se vynechává ta myšlenka, že on kdyby měl výkupku teďka a měl brutální sezónu, okay, tak se nebaví. Ale potom je o tom, že či on by tam aj reálně chcel ostat robit nějaké druhé husle, víš? Za mě určitě by tam chtěl, jakože, jo? Víš, že když, a hlavně ono to tam není úplně tak jednoduchý, jako s tím, že hráč může to odmítnout, tu smlouvu. Lebo mal by brutálnu sezónu, ale prostě stále by věděl, že je tam Neymar, Mbappé, Icardi a že prostě hráč nebude cez nich. Tak jako je mu lepší jít do Juventusu a hrát nad Dybalom vedle Ronalda, dajme tomu. Teoreticky, jo. Na druhou stranu, víš, co ti naslibují. Víš, oni ti můžou naslibovat, vydrž rok, hraj z lavičky a potom Mbappé odejde do Realu. A ty budeš to číslo jedna. Je to tak. A v ten moment víš už těch, za mě a takhle, a hráče v momentě, kdy je tam ta výkupka, tak hráče v hrozně složitý situaci, aby to odmítl. On to samozřejmě může odmítnout, jo. Není nikde psaný, že by nemohl, ale takový nepsaný pravidlo je, že to musí přijmout. Je to nepsaný pravidlo. Mm-hmm. To znamená, po první stát může jako odmítnout.
Ale ja som ešte nezažil, že by niekto aktivoval výkupku a hráč to odmítol. Ja poviem to takto, že minimálne v takom prípade sa nevie, respektíve nevyšiel na povrch. Ale možno tak bolo, že proste uviedli, že hráč sa vlastne vracia z hosťovania, opcia nebola uplatnená a možno ten dôvod bol ten, že hráč nechcel. To už sa nikdy nedozvieme, vieš. Je to možnosť. Je to, jak minimálne v takom prípade nevieme. Možnosť, no. A podľa mňa ani na verejnosť taký prípad nikdy nevyšiel, aby klub zverejnil, že hráč s nami nechcel podpísať zmluvu, pretože ako by to vyznelo. No jasne. Jo. Jo. Hele, další přestupy, co tam sú, tak Rafinha prišiel zadarmo z Barcelony, Danilo Pereira prišiel hostovať z Porta a Florenzi prišiel hostovať z AS Řím. To už bylo dřív. Každopádně já si přejdu k tomu Danilo Pereirovi, protože to mám zase klasicky nastudovanýho z portugalský repre. A prostě přesně ty fotbalisty, kterýho Paříž nepotřebovala. To je asi nejlepší popis, který jako tam může přijít. Danilo určitě není špatný fotbalista. Je to výborný defenzivní záložník, silný v osobních soubojích, výborný pozičně, neuhne z žádného souboje, dokáže nakopat soupeře, ale jeho problém je práce s míčem. A to je to, co Paříž momentálně potřebuje. Hráče ve stylu Paredese, který dokáže udát přihrávku nebo přesunout míč do ofenzivní třetiny. A to je Danilova největší slabina. Jakože jednoznačně největší slabina ze všeho. Takže to je jako hlavní point za mě u toho Danila. Je to hostování, neskoumali jsme, jestli tam je opce, ale za mě stejně na 99% nebude uplatněná, protože nevím, co by se muselo stát, aby Danilo jako hrál v Paříži pravidelně s tím, jaký je to typologický hráč. A ty můžeš klidně zhodnotit toho Rafinhu nebo přejít na Rafinhu. Jako co tam povedat na Rafinhu, aby prostě hrát zadarmo, který už v kuse iba hostoval z Barcelony, Rafinhu tam nikdy nepresadil. Ako zadarminko, to je taký hráč na ten, nechcem povedať, že úplne na štýl Choupo-Moutinga, pretože Rafinha je kreatívny záložník, akože je to desiatka, čiže teoreticky mohol by dostať viac priestoru za mňa ako práve Pereira, respektíve dávalo by to asi väčší zmysel, ale yes. Akože čo tam hodnotí toho Rafinha, vieš, on stále niekde bol, nikde sa reálne neprestakal, nikto ho nekúpil, teraz ho podpísalo PSG, akože opäť hráč na lavičku, teoreticky je to hráč, ktorý by mal nahrať v PSG oveľa viacej ako práve ten Pereira, kdežto proste to nechápeš, prečo tam prišiel, ale akože očakávať zázraky nie. Na druhú stranu opäť hráč, ktorý z lavičky ako nejaká možnosť do rotácie pošetrí hráčov na Lígu majstrov, OK, ale stále platí, že najkreatívnejším hráčom v PSG je 35-ročný Di Maria. A to sa nezmenilo. A Neymar je nejkreatívnejší. No, a myslím zase stredných záložníkov, OK, tak to nejako upresním. Mm-hmm. Proste to sa nezmenilo, proste Di Maria stále je proste tvorca hry najkvalitnejší. Môže tam byť Paredes, môže tam byť Verratti, nie Di Maria, za mňa. Jo, a ako, jo. A je to smutné. Jakože takhle, Di Maria už nehraje uprostred už ako hodne dlouho, takže ja bych ho do toho vôbec asi ani neřadil. Pro mňa už Di Maria je zase zpátky křídlo. Prostě jako střed zálohy hrál naposledy jako pár let zpátky, to bylo ještě United. Okay. Ale souhlasím. Tak potom je Neymar najkreativnější a Di Maria druhý, taky bátáme všetky hráčů. Jo. Ale souhlasím, no, Paříži, my jsme to řešili, že prostě Paříži chybí hráč do prostředka hřiště za mě, jak jsme zmiňovali u Arsenalu, tak stejně v Paříži Aouar by byl extrémní vykoupení. Raz jsme vzpomínali Jorginha, já jsem o tom robil teraz video. Jorginho do PSG, opäť by sa dalo. A proste tých kreatívnych záložníkov je strašne veľa, ktorí to mohli prestúpiť. Proste hociaký. Jo. Mne napadl aj Ndombele, u ktorého sa řešili, že by mohlo odejít z Tottenhamu a tak dále, takže i on by bol hodne zajímavá varianta. Určite lepšie ako Pereira, ale zase určite horšie ako Jorginho a Aouar. To jo, akože jo. Ale taky on byl v Lyonu taky výborný. To, že se neprosadil v Tottenhamu, je věc druhá. Jo, ale on hrál právě toho hráča pod Aouarom a podle mě my hledáme právě hráča, který by hrál buď ten štýl Aouara, alebo právě toho Jorginha, toho takého stáhnutého playmakera. No teď jsem to chtěl říct, že právě Jorginho je taky jako stáhnutý. Že? Jo, je stáhnutý, ale víme, že on má tu schopnost dát tu prihrávku. Aouar je zase... Ale to má za mě i Ndombele. Myslíš, že až takú kvalitu? Ja bych si dovedl extrémne predstaviť trojku
Verratti, Paredes, Ndombele, anebo Verratti, Ndombele, Gana. Mm. Víš, jakože já bych z toho okamžitě dovedl představit. Jako já bych tam radši viděl právě toho Aouara, jako vravím. Prostě aj ten jako Lyon, jakože kedysi... Pokud bych si měl vybrat, tak určitě Aouara. Ten Lyon, jak kedysi hrával takýmto štýlom, že Tuzard, který teraz hosťoval v Hertě, alebo ještě tam stále je, hral tu šestku. Potom byl Ndombele taká klasická osmička a právě Aouar taká 8,5. To bylo také zostáva toho Lyonu. A právě to mám tak zafixovaného tom Ndombeleho, že prostě není to úplně ten hráč, kterého prostě potřebuješ, ale ano, je to o dva levely lepší futbalista jako Herrera, který je opět nonstop zraněný. Jo, souhlasím, no. Další, koho máme, tak je Bayern, ten podepsal kámo. A.K.A. legendario Choupo-Moting is back. Kámo, ak ich nemôžeš poraziť, tak sa k ním pridaj. Je to tak? Tomu ver. Choupo-Moting jde obhájit Ligu mistrů, jde vystřelit Ligu mistrů po druhý Bayernu. Najprv to všetko povedz a potom to budeme nejako postupovať. OK, Choupo-Moting, podepsaný free přestup. Douglas Costa, hostování bez obce. Bouna Sar, pravý obránce z Marseille za 8 mega a Marco Roca za 9 milionů, střední záložník z Espanyolu. A kým můžem začít jiným než Choupo-Motingem? Ne, Choupo je legenda, kámo, jako za to, jakou má kariéru, tak je, já ho extrémním způsobem uznávám prostě. Choupo-Moting, to je můj dream goal, s kým chci mít fotku. To prostě dávali, že Choupo-Moting. Ne, ne, kámo, reálně Choupo-Moting, kdyby si měl teďka vybrat jednoho hráče z Bayernu, s kterým se vyfotím, tak je to Choupo-Moting. Real shit, já prostě chci fotku s Choupo-Motingem. Takže jakmile skončí ta korona, tak pojedu do Bayernu, domluvím se s klukama. Teďka mě to napadlo, já jsem nad tím vůbec nepřemýšlel, ale reálně mě to teďka napadlo a dám prostě za cíl vyfotit se s Choupo-Motingem. Kopím si adres. Podpísal by si Choupo-Motinga. Ak máš na lavičke útočníka z Zirkzyho, mladého, 19-ročného? Ne, já bych v žádném případě Choupo nechtěl. Ještě, jasný, že ne. Ale jo, ale legenda, to stavilo takovou vážnější novotu, že bych si nerobil len tvrdé. Ne, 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 ne. A já jsem to myslel úplně vážně, ale to... Já vím, že, ako toto myslíš vážně, ale akože, aby sme sa vrátili k také tej futbalovej stránke, že za mňa Choupo, no, je to hrát na hrot, máš tam levu a už právě to, že tam je ten Zirkzy, ktorý by tam mohol dostávať tie minútky, nehovorím, že cez levu, ale proste, že mohol by dostávať minútky, dajme tomu striedaním za Millera, tak je tam Choupo, ktorý mu asi zjavne tie minúty ešte bude brať, pretože ako podpísali, tak pre mňa nejakú minutáž rátajú. Hele, ja som očakával, že ten Zirkzy pôjde práve hostovať. Ale myslím, že nešiel práve, nie? Tak potom je to nesmysl. Hele, já jsem počítal s tím, že právě, že pod levou by si toho nic moc nezahrál a že s ním asi počítají do budoucna, takže ho chtějí poslat hostovat, aby zjistili. Ako, no právě, ale momentě... myslím, a já to vidím až pozdě, lebo já jsem právě, že nezachytil, že šel hostovat, ale možno, že nakonec já šiel. Taky ne. Ne, prostě stále Bayern Mnichov. Nedává smysl. Jo? Zvláštní, jako Choupo-Motinga bych v žádném případě jako nepodepsal no way, jako určitě ne. Ale prostě to, co se stalo minulý rok v té zemistru, prostě ten příběh, jak začínáš ve stou, všichni si z něho dělají prdel, pak vykopne gol vlastnímu spoluhráči, prostě z čáry vykopne gol, nakonec posune Paříž do čtvrtfinále Ligy mistrů, kde jako nikdy předtím jako nebyli, a nebo do semifinále, ze čtvrtfinále do semifinále je prostě posunul crazy, prostě Choupo do legend, takže pro mě dream hráč, který ho chci potkat, ale nechtěl bych, aby hrál v mém týmu. Je to tak. Ďalej prichádza Douglas Costa opět do Bayernu na hosťovanie z Juventusu, tak tam možno můžeme hodit pohľad z oboch strán, protože máme tu aj Juventus dole, ale tak tam ho můžeme vynechať. Takže Douglas ide do Bayernu na hosťovanie, vieme, že už tam hral. Takže teraz zhodneme si krídla Bayernu. Máme tam Gnabryho, máme tam Saného, máme tam Komana a práve Kostu. Čiže prvý point, ktorý chcem zmieniť, je ten, že zjavne, a čo je dosť podstatné, s Fonzi Davisom sa neráta na pozícii krídelníka, pretože reálne, ak berieme, že toho Kostu vzali,
tak asi s ním rátajú jedine iba na krídlo. Majú tam Komara, majú tam práve tú dvojičku Gnabry Sané. Čiže Davis by mal byť v ich poradovníku až krídlom číslo 5. A to nedáva zmysel, aby proste Davis bol reálne krídlo číslo 5. Čiže za mňa Davis je ponovom ľavý back, čo možno odsúva Alabu definitívne na post stopera, alebo na to, že vlastne ďalší rok odíde zadarmo. To je taký prvý point, ktorý som chcel povedať. Druhý point, už neviem aký, ale to je asi jediný, ktorý mám. Ale proste Costa z poradu Juventusu, vieme, Juventus nemá krídla, budeme sa baviť o ich príchodoch, že prišiel Chiesa, ale s tým na krídlo nerátajú. Čiže Juventus nebude hrať na krídla, Costa by tam reálne nemal miesto, to, že odišiel, dáva zmysel. Asi tak by som to nejako uzavrel. A reálne v Bayerne, miesto Perišiča, to som chcel povedať, že miesto Perišiča, štvrtá voľba, zahrá si myslím dosť, možno viacej ako v tom Juventuse by si zahral, čiže... Jo, ja s tým souhlasím. Taky jsem úplně stejného názoru. Pro Bayern skvělá posila, i když ne každému Bayern, fanouškovi Bayernu se to líbí, ale za mě hráč číslo 3/4 na pozici křídlo, záleží kdo s Komanem. Ano, je často zraněný, ale to je i Koman. A na rozšíření kádru jako náhrada za Perišiče za mě super volba. Costa je skvělý fotbalista. A chápu to i ze strany Juventusu. V momentě, kdy nechtějí hrát na křídla, protože tam ani nemají, tak přirozeně tam nepotřebují ani Costu a zbavit se jeho velkého platu je taky podle mě důležitý ze strany Juventusu. Takže po všech stránkách mi to dává smysl, po všech stránkách spokojenost podle mě jak ze strany Costy, tak ze strany Bayernu, tak ze strany Juventusu a je to takový win-win-win případ. Jo. Aspoň minimálně z mýho pohledu. A je pre Bayern, že za mi nemusí vlastne, že platí mu iba plat. Reálne je dosť veľká šanca, že on bude takým istým hráčom, ako bol Perišič. Prišiel na hosťovanie, na rozšírenie kádru, Perišič odišiel. Teraz príde Costa, Costa odíde a opäť hodia tú zodpovednosť za jeho predaj práve Juventusu a na rok si tam môže zobrať niekoho iného. Čiže takýmto štýlom, keď to budú robiť ďalšie roky, tak nikto im nemôže nič vyčítať. Presne tak. Poď ďalej, ďalšieho hráča. Potom je tam Bounassar, pravý obránce, přišel za 8 milionů z Marseille. Hele, nemám ho nějakým způsobem jako nasledovanýho, ale vidím velice pozitivně, že jo, to pravý obránce. To je pro mě naprosto klíčový, já jsem rád, že přišel pravý obránce. Je to jasný signál, že Kimmich se přesouvá jednoznačně zpátky do středu hřiště a už nebude na pravém beku. A uvidíme, jak moc bude kvalitní, jestli bude fakt dobrý směrem dopředu, tak teoreticky není to tak zas až tak složitý posadit Pavarda. Na druhou stranu vůbec nevíme, jak na tom Bounassar je, já jsem ho vůbec jako neviděl hrát, nebo vůbec nevím, jakým stylem hraje. Ani já jsem ho nikdy neviděl, přiznám se. Je to pro mě trochu šok, že má 28 rokov, to jsem ani nevěděl. Ale pozerám si, že pozície a má pravý back, pravý wingback a pravé krídlo. Z toho nejako usudzujem, že mohol by to byť akože ofenzívny obranca. Yes, a to je extrémne dôležitý pro Bayern. Ja verím, že to tak aj je a že to proste nebude ďalší Pavard a ani nič podobné. Schválne, ešte možno štatistiky nám niečo napovedia. No, nenapovedia. Nič. Nenapovedia nám absolútne nič. 3 asistencie minulú sezónu, 1 gól, ale 2000 odohraných minút v Marseille, ktoré nehralo úplne od veci, tak snáď je to ten typ, ktorý hľadáme. Ale má to aj pozície, že práve krídlo odohral proti Lille napríklad, alebo potom aj zvyšok sezóny, proste práve krídlo, tak mohol by byť ofenzívny, že to nebude štýl Tony Valencia niekedy, ale že to bude práve štýl nejakého ofenzívneho, teraz ma nenapadne nikto rýchlo, ale rozumieš, čo chcem povedať. To je ten typ, ktorého máme radi. Yes, sem je dostajl. Jo. Takže tak, za mě fajn přestup, 8 milionů je málo peněz, 28 let za mě není ideální věk, ale, nebo takhle, aby to zase nevyznělo blbě, protože pak se někdo chytne toho, že Cavani v 33 je super a Bounassar je ve 28 špatnej. Známe svoje lidi v komentářích. Ale takhle.
V momentě záleží, co od toho hráče čekáš. Za mě hráč, který mu je 28, tak už by měl být automaticky hráč do základu. A možná bych tam preferoval ze strany Bayernu naopak někoho mladšího. Ale teďka je otázka právě, jak to s ním vidí Flick. Dost možná to je hráč, od kterého naopak očekává, že se dostane hned do základu a že posadí Pavarda. Takže já v tom nevidím jako určitě špatný přestup. Naopak to vidím z 80% jako hodně pozitivní. Jediný to negativum je takový, že bych tam možná chtěl nějakou jako dlouhodobější variantu. Asi aj dlouhodobější. Na druhou stranu jsem viděl, že aj myslím, tam mal nějaký zápas na ľavom bekovi a to máte trošku, hneď mi napadlo jedno meno a to je Rafinha. A že by to právě nebol iba taký Rafinha pre Bayern, vieš? To určitě ne, protože máš týmu Lukase, Hernandeze plus Alabu, takže na levém beku není potřeba. Jo, ale já jsem to myslel nějako kvalitativně a aj tým herným vyťažením, vieš. Že by to nebol taký... Okay. Ale ako vravíš, aby som tam tiež začal preferoval proste úplne jednoznačnú akože jednoznačného hráča proste na pozíciu pravého beka. A nie teraz také, že možno to tak je. Otázka. Proste 8 miliónov, 28 rokov, reálne nejaké referencie, ja som o ňom nepočul, že by sa mu nejako vravelo. Yeah. Je to fakt za 8 mega ten hráč, ktorý má byť jednotka v Bayerne, ťažko povedať. No. Za mňa to bude také, že tam bude hrať Pavard asi viacej. Ja keď dúfam, že nie, ale... Uvidíme. Nebude to jednoznačná jednotka. Mne sa tomu nechce veriť. No to určite nebude. Od začiatku jako to ja tomu taky jako nebude. Ale verím tomu, že to proste bude lepšie hrať ako Pavard a potom bude Bayern nezastaviteľný. Souhlasím. A poslední, co tam máme, tak je Marco Roca, střední záložník na lavičku, náhrada za Tiaga, 9 milionů z Espanyolu. Mal by to být taky defenzivní záložník s dobrou akože rozohrávkou, hosťoval v Espanyole, na něho idú už velmi dobré referencie 2 roky, možno aj 3, ale on se nikdy neprestúpil, ostal stále v tom Espanyole a až teraz vlastně prestúpil, keď Espanyol zostúpil. Ale idú na ňo fakt veľmi, veľmi, veľmi dobré referencie, už dlhé roky. Espanyol, áno, nesledujeme, nezabíke nás za to, ale fakt tie referencie a recenzie sú veľmi kvalitné na ňo už dlhé obdobie a ja sa popravde teším, že konečne prestúpil tento hráč do takého klubu, že reálne ho aj na ihrisku uvidím a že si ho pozriem, pretože má myslím 24 alebo 25 rokov, ako som už trikrát povedal, referencie výborné za dlhé roky. Čiže ja som rád, že ho konečne uvidím na ihrisku a už len uvidíme, ako sa ukáže. Ale typologicky by to mal byť skôr náhrada za Kimicha, Lomka, Tiaga ako za Gorecku. Ak tam teda chce hrať Flick s tým jedným takým dynamickým hráčom a jedným tvorcom hry. OK. Toľko. Cool. Hele, ešte Nemecko. Tady máme možná jenom jeden přestup, bych chtěl zmínit. Tady nemáme tady Dortmund. Ano. A víš, kdo odešel z Dortmundu? Ne, co mě zachytil? Nevíš, kdo rozhodl mistrovství světa? Ano, on neodešel, on šel zadarmo už, kámo. Já vím, ale skončila mu smlouva a to je stejně jako jako hráči, víš, že... Cavani spěje, že šel do United. Tak. Ok, tak to povedz. A kdyby jste nevěděli, kdo dal gól na mistrovství světa 2014, tak to bol? Mario Götze. Je to tak? Je to tak a šel do PSV, takže evidentně mu nikdo nesplnil ty platové požadavky, které chtěl, kvůli kterým vlastně nezůstal v Dortmundu, protože Dortmund mu nabídl jako novou smlouvu. To fakt? Oni mu nabídli novou smlouvu? No to já minimálně jsem četl. Já jsem četl, že dostal smlouvu, ale s výrazným, hodně, hodně výrazným snížením platu, protože on byl snad třetí nebo čtvrtý. Myslím, že mezi top 3 nejlíp placenýma hráčima v Dortmundu byl a oni mu nabídli prostě plat hodný jeho nějaký, kvality. Ale přesně tak, hodný jeho kvality, to znamená náhradníka, který bude nastupovat občas. Hodně občas. Hodně občas. Zvlášť, když tam máš prostě ten pretlak těch ofenzivních záložníků a no prostě to má brutálně veľa. On by měl asi
Reiniera, prostě by byla jeho pozice, že by nastupoval občas tak z lavičky, ale moc by nehrál. No ale to že Götze odmít a vlastně očekávalo se, že po něm půjde Hertha nebo AC Milan nebo nějaký jiný, jakože větší. Tak posledné dva týdny se rozprávalo, že právě mají z do Bayernu podpísat opět kontrakt. No. To asi 3 dní byla taková silná špekulace. OK. Ale že víš, že něco takového právě se řešilo, Lazio jsem začítal. Skrz nostalgii, že by ho takhle někdo vzal díky tomu roku 2014, kdy by the way rozhodl mistrovství světa gólem. A Messi pak jako nevyhrál to mistrovství a vyhrál ho Německo. A Götze jakože byl hodně slavný kluk. Spolu s Oshirlem, který skončil kariéru. Stomver. Proč to říkám? Jo, říkám to proto, že nakonec teda to angažmá jako nezískal v nějakým v těch slavnějších klubů a nakonec šel do PSV, což si myslím, že z fotbalového hlediska je pro něj výborný krok, protože v Nizozemsku věřím, že by mohli ještě nějak ty čísla jako nazbírat. Přece jenom Nizozemská liga je kvalitativně úplně jako jinde a primárně pro ofenzivní hráče je hodně dělaná, takže i Götze mu by to jako mohlo sedět. No. Takže já jsem rád za ten tak, že tam Götze šel a doufám, že se mu bude dařit. Doufám, že se mu bude dařit a v Holandsku ještě trošku uděláme, no a třeba ho uvidíme v Evropě. Já ještě povím tak jeden těž zaujímavý návrat těž do Holandska, Davy Klaassen, těž náš boj z Evertonu, obľúbený kedysi z Evertonu, tak se vrátil do Ajaxu, bývalý kapitán Ajaxu, čiže takýto návrat. Ale pojďme na Barcelonu, kde vlastně ani nemáme žádný prestup, ale máme, že prečítam vaše poznámky, aby ste mali šajnu, že ako vyzerá náš board. Barcelona. Todibo hosťovať, Depay neprišiel, Garcia neprišiel, Dembele ostal. To sú naše poznámky k Barcelone a jeho a jej deadline day. Čiže Todibo hosťovať na 2 roky do Benfiky a tam sa už nejako logicky očakávalo, že keď pustili Todiba, takže príde Garcia. Mm-hmm. To sa ale nestalo. To pretože, ne. Za Garciu tam údajne nemali prachy, naťahovali sa o nejaké smiešné 3-4 milióniky, no a Garcia nakoniec neprišiel, a čo je asi veľká škoda. I keď v poslednom zápase sa celkom fajn ukázal Araujo pred našimi očami a aj celkovo idú o ňom akože opäť dobré recenzie, ale nejako sa čakalo, že ten Garcia by tam mohol teda prísť a prevziať ten post po Pique. Nestalo sa? Hele, z pohledu City, prodal bys ho? Protože podle toho, co jsem četl, tak Barca nabízela 10, asi ty chtěli asi 15 nebo 18. Prodal bys ho za 10, být City? S tím, že připomínáme, že Garciovi na konci sezóny končí smlouva a odmítli podepsat. Ako náhle už mali v týme toho Diaša a mali tam prostě akého? Mají tam Laporta a koho tam ještě mají čtvrtého? Ještě Stones vlastně ostal. Akože, OK, je že sa naťahovali, mohli z toho vydolovať možno 2 milióniky naviac od nich a mohli ho pustiť. Mm-hmm. A čo tým ako teraz vyriešili? Víš, do čoho, na čím ja přemýšlím, že potom je 10 miliónů je nic. Ale... Čo, prinútia podpísať kontrakt? To mne napadlo, no. Vlastne Ed Woodward style s De Geom, akurát sa bavíme o trochu menších prachoch. No, jakože... Jako není to podle mě úplně nereálný, protože... Ale... Počkej, nech mě to jenom dokončit. Ono, vem si, jak podle mě nad tím mohli přemýšlet jako v City, jo? Že za mě nad tím mohli přemýšlet tím stylem, že Barcelona bude mít katastrofální sezónu. Pohádají se tam, Messi skončí, protože mu po sezóně končí smlouva. Okay. A rozhádá se vedení a fakt jakože to tam není úplně na nejlepší cestě. A je to velký risk ze strany City, ale tak možná trochu spolíhají na to, že prostě ten faktor Messi, že nepodepíše nový kontrakt, skončí tam a odejde taky ten wow efekt z Barcelony. Mm. A v ten moment, když Garciovi nabídnou smlouvu, tak taky můžou být v jiný pozici. Protože to například Messi, když půjde do City. Ví, že tam tenhle faktor Messi může zahrát fakt hodně. A taky se může stát úplný opak, Barca může vyhrát ligu, Messi podepsal smlouvu a podělají to. To se taky může stát. Jenom jako se snažím dostat k těm myšlenkovým pochodům, který mohli si ty vlastně dovést k tomu, že
si ho nakonec rozhodli. Ja som načrtal tú analogiu s Decheom, že aj Dechea bol prinútený kontrakt, akože kontrakt podpísať práve z toho dôvodu, že on nechytal. Chytal Valdez vtedy a on, ak by vtedy kontrakt nepodpísal, tak by chytal Valdez do konca sezóny. Čiže Dechea bol nútený podpísať kontrakt, išli majstrovstva sveta, myslím, vtedy. A on chcel byť jednotka, čiže bol nútený podpísať kontrakt. Takáto situácia môže byť aj s Garciom, akurát je Garcia kvalitatívne tak dobrý, že oni by ho reálne dávali hrávať, že oni mu povedia OK, ak nepodpíšeš kontrakt, my ťa nebudeme dávať hrať. Ale reálne máš tam Laporta, Diaša, Akeho a oni čomu budú garantovať? Akú pozíciu v týme, že musí podpísať kontrakt? Stoper číslo 3. 3? Podľa mňa až 4. Otázka, za Akem. Si před Akem, za Akem. Respektíve možno má určite variant za Diaša. Jo, že Ake bude ľavý a Diaš Garcia bude pravý. Jo, ale jo, proste tak, stále to je taká pozícia, že podpíšeš to, dajme tomu na 4 roky, dajú tam ešte možno výkupku, ale proste to je jedno, na 4 roky to podpíšeš, ok, zvýšia ti plat, ale ty si reálne dosť možno, neviem tomu, že Garcia si povie, tak vieš čo, oželiem 25 alebo 20 zápasov za City, ale mám v podstate ako takú garanciu, že splním si sen a budem hrať za Ačko Barcelony. Potom je otázka. Potom je otázka, jo, chcela by ho Barcelona. Jo? Právě. Ale potom... Bude ho chtít někdo, když on prakticky v dospělém fotbale nic neukázal, to pár zápasů, a rok bude totálně bez fotbalu. Ale potom je otázka, podpíše zmluvu a koupí ťa Barcelona, ktorá nemala peniaze na práve na toho Depaya ani na toho Garciu za 35 miliónov, ak ťa teraz nekúpili za podrbaných 17? Co by ste udial byť v situácii Garcii? Myslíš, akým štýlom? Že či podpísať alebo nepodpísať kontrakt? Mm-hmm. Protože realita je taková, že proste Barcelona nekúpila. Přestupák je uzavřenej. On nechce podepsat, ale jak bys to ty řešil v jeho pozici? Kdyby za tebou právě přišlo City, nabídlo ti novou smlouvu a řekli ti tohle, budeš varianta za Diase. A nebo si už nezahraješ za City nikdy. A budeš teďka tady rok do konce smlouvy sedět. Možno by som podpísal, ale mal by som tam nějakou doložku o prestupe do Barcelony. Mhm. Jo. Že trval by som na tom, že proste ak príde ponuka z Barcelony alebo niečo, akože musíte ma tam pustiť. Neviem, či tam, tak sa to nebude formulovať, že musíte ho pustiť, ale vieš možno nejaké, že... No takhle, dá sa to sformulovať na presnú částku. Môže sa dát do smlouvy klauzule, že pokud Barcelona nabídne 30 miliónů, napríklad, nebo 40, pokud Barcelona nabídne 40 miliónů, tak to musíte pustit. Pokud 40 milionů nabídne kdokoliv jiný, tak nemusíte, ale Barcelona možno 40, tak jo. Možno nejakým takým štýlom by som na to tlačil, že, lebo aj City vie, že proste ten Garcia odíde, že chce ísť do tej Barcelony. Čiže možno aj pre City by to bolo fajn, že sa tam ustanoví nejaká budúca čiastka, ktorá proste ho, akože kvázi výkupka pre neho, lebo tam sa veľmi o inom týme nešpekuluje. Tam sa rieši práve tá Barcelona, iba čo dáva zmysel za toho Piqueho. Čiže asi do niečoho takého možno, ale vravím, je to stále veľký risk. Lebo on už teoreticky v januári, čo je stále iba nejakých už len 3 mesiace, alebo od februára, sa môže podpísať v Barcelone a tým pádom on není až tak, akože by bol za vodou. On by reálne rok nehral, ale mal by ten kontrakt, ktorý už bude za 4 mesiace. A ak je jeho túžba proste tak veľká hrať za tú Barcelonu, a oni mi ten kontrakt nabídnú, akože dajme tomu vo februári. A oni budú vedieť, že on reálne hrať nebude. No, nemusí ve februári, 1. januára budú nabídnúť. Môžu ponúknuť ten kontrakt 1. januára. Tak ty máš taký ten dobrý pocit, že OK, oni vedia, že ja nebudem hrať do júna, ale chcú ma. Aj napriek tomu, že nehrajem. Chápeš? Čiže to je pre mňa veľké plus. A teraz... Tak ak si tak rozmýšľam, tak ak by tam mali nejakú takú ústnú dohodu s Barcelonou, že my po teba prídeme aj tak, tak nedáva zmysel podpisovať kontrakt s doložkami, bez doložiek, oželieš 3 mesiace bez futbalu, respektíve možno aj celý rok, lebo oželieš, lebo ako náhle by podpísal s Barcelonou toho 1. januára, tak by už nehral do júna, ale on má ten kontrakt a vie,
že má kontrakt na 5 rokov v Barse s dobrým platom a že tam bude hrať dlhodobo. Čiže oželieš rok bez futbalu v podstate, dá sa tak povedať. Jo. Ale ak by Barsa prišla v januári, povie si OK. Ak by neprišla, potom váhaš za tým kontraktom. Souhlasím s tím, já jsem taky, pokud by podepsal s Barsou v tom januáru, plus tam pořád můžeš řešit to, že oni ho furt můžou koupit v tom januáru, jo. To je se druhá věc. Jo. A január je vlastně oktober, za no. tři. Celý oktober, celý november, celý december. Ja, jak říkáš, no, takže já potom, jak jsi to vlastně přednes, tak jsem stejného názoru a taky bych nepodepsal. Asi nie. Najprv som myslel, že jo, ale potom som na tým pozrel tak trošku inak. Jo. A je tam pre mňa veľmi veľká šanca, že oni už sú s Barsou dohodnutí. Aha. Jo. Prídu v januári a... No jasný, no. Dává to smysl. Mm. No. A jenom ešte takovej jako pohled z druhé stránky, proč ho nekoupila ta Barcelona, tak za mě to je z velké části... Bavili jsme se o tom v podcastu s Barcelonou, nám to vyprávil vlastně Honza. A šlo tam hodně o to, že Bartomeu řeší teďka prostě nějaký dluhy a tak dále a on si zkrátka nemůže dovolit utratit ani těch 10 milionů. Mm. Proto ty hráči odcházeli, proto se snižovaly výplatní pásky a jemu teďka jde o prostě o jeho finance, o jeho krk a tak dále. Může se dostat do dluhu. Já v tomhle nemám za stolik informací, ale jenom vlastně tak nějak tlumočím to, co říkal Honza v podcastu o Barceloně, takže pokud se o tom chcete dozvědět víc, tak určitě si poslechněte podcast, který jsme dělali přímo o Barceloně. A my vlastně plánujeme podcast o Barceloně. Máme teraz Juventus naplánovaný asi až někdy na pondělok dalšího týdne, lebo chlapcovi stále nedonesli mikrák. Ale vlastne Barsou sme ready, máme tam aj druhého chlapca dokonca a ja som im už aj písal, že mohli by sme niečo zbúchať, lebo jednak tá finančná stránka je zaujímavá, jednak tie odchody sú brutálne zaujímavé, my sme ich ani nejako špeci neriešili, tie odchody, toho Suárez, Rakitiča, Vidala a tak ďalej. A jednak ten Garcia môže byť zaujímavý z ich pohľadu, Kuman je zaujímavý z ich pohľadu, ako hraje Pedri, vieme, je tam Fati s výbornou formou, Puš sedí, opäť niečo, prišiel Dest, čiže v Barse je toho hodne veľa a tak sa to nám rysuje, že by to mohlo klapnúť ešte možno aj behom tohto týždňa. Uvidíme, je to možnosť. Je to možnosť. Ďalšia poznámka, neprišiel Depay, tam sa jeden čas písal Fabrizio Romano, dokonca to aj povedal nejaký človek z Barcelony, myslím, že vlastne, ak by United brali Dembeleho, tak Barca berie Depaya. Ale asi sa tam nejako nepohodli. Neviem, či Barcelona trvala na predaji Dembeleho. Logicky asi United nechceli, myslím. Čo dáva zmysel, že ho nechceli kúpiť. Keďže Dembele je zranený, ako je zranený. No a tým pádom nemali prachy na Depaya. Tak som to aspoň ja pochopil a tak by mi to aj dávalo zmysel. Mm-hmm. A druhá vec je, že sice to bolo 20 miliónov, na druhou stranu bylo to 20 milionů zase z kapsy Bartomeua, takže to je stejný point jako u Garcia. On zkrátka ty peníze by doplácel z vlastní kapsy, protože nedokázal finančně hospodařit. Dostal klub do dluhů, dostal klub do ztráty. Ta ztráta je hodně velká, teď se dokonce řeší, že v Barceloně by se měly snižovat platy. Už nevím, jestli je to přímo Ofico zpráva, ale četl jsem to, nebyla tam teda přímá řeč, ale četl jsem to právě na Eurofotbalu, že jako no mají Ofico článek, že by se hráčům, prostě trenérům i členům celého realizačního kádru měli snižovat platy a hráči Barcelony by si měli určit člověka, který bude s klubem jednat o tom snížení těch platů. Mm-hmm. Že mělo by se snižovat jako kompletně všem a řeší se jenom o jaký procento. Vidíte, jo, to je, a to je zase, že ta korona mala velký vplyv jednak na prestupy, že ty čiastky neboli velké, prestupov nebolo možno až tak veľa, respektíve za nejaké reálne veľký prestup, čo bol veľký prestup? Havertz, Werner. Inak nebolo také nič veľkého, to je jeden point. A druhý point je to, že vidíte, že ta korona kríza asi mala fakt veľký dopad na tie kluby a že niekde som na streame som to myslím nejakom rozprával, že údajne vyčíslili, že Bayern príde každým matchdayom o nejakých 4 až 7 miliónov eur. Každým matchdayom. A to je hodne veľa. No, a potom Arsenal musí vyhodiť maskota.
No. No. Takže jako je to tak. Tak, no. Ale jinak ty mzdy ještě pořešíme potom určitě v tom samostatném podcastu o Barceloně, protože pokud budeme natáčet prostě za pár dní, tak taky budeme vědět víc informací. Už tam něco projde. Na druhou stranu za mě bude zajímavý, jak na to zareaguje Messi. Protože právě Barcelona byla ta, která přišla za Messim s tím, že nemůže za žádnou cenu odejít, protože má smlouvu. Ale teď Messi má naprosto všechny práva a všechny trumfy ve své ruce a on řekne, já nic mít nemusím, já mám takovouhle smlouvu. Pokud se vám to nelíbí, mohli jste mě pustit. That's it. Konec diskuzí. A nemusí. Otázka, či to myslím, že to nemají nějakou právně už přichystané? Že s tím asi nikdy, že s tím asi nikdy nerátali, že taká situace může nastat? Ne, jasně, že ne. Kámo, to všechno, vždycky, když to byly snížení platů, tak to bylo dobrovolně rozhodnutí hráčů. Stejně jako v Arsenálu jim snížili platy kvůli tomu, aby nevyhodili zaměstnance. Hráči s tím souhlasili a pár týdnů nebo pár měsíců na to vyhodili zaměstnance. A samozřejmě hráči na to nadávali, že jo? Jo, takže oni, ale určitě není právně ošetřený ve smlouvě, že pokud klub chce, tak může kompletně snížit mzdy, to by dělal každý měsíc někdo jiný, že? Jo, jako já len, či možno to nemají někdo podchytené, že v případě, já nevím, finančnej nestability, alebo ak naša, nevím, rozpočet, operač, to je poklesne na takúto úroveň, že snížíme platy, alebo něco také. Já to chápu, ale to je blbost, protože v ten moment bys se do té situace mohl dostat. No, já vím, kdybys prostě zběsile nakupoval, abys koupil ty nejlepší hráče a najednou jsi v nestabilitě a snížíš jim všem plat na polovinu. Já vím, ale jakože to jako tak to jsem ještě rozmýšlel, že to by mohlo být, víš, že ten hráč si povie OK, ale že je to Barcelona, proč by mala zkrachovat, nebo proč by mala mať finančné problémy, teraz mi dávají 700 tisíc, víš, dajme tomu v hrubom, jako to je v Barceloně zvykom, že tam jsou ty částky vyššie. A povie si OK, veď proste nikomu nikdy tie platy neznížili, pretože vieme, že Barcelona nemá finančné problémy, o korone ani chýru, ani slichu, ani o nejakej kríze, tak to proste podpíšeš, vieš, že povieš OK. Jo, ale minimálne som to nezachytil. Ako ani ja len akože opäť idem nejakou všude tou takou logikou, že v dnešnej dobe je veľa proste ľudí, ktorí si už dávajú takýmto štýlom poistiť hocičo. Že prostě jo. Majú krytie. Ale jakože na jednu stranu, jo, na druhou stranu by potom nemuseli jednat s těma hráčema, víš, jak to myslím. A vždycky to bylo tak, že hráči souhlasili se snížením. A hlavně největší bullshit je, že ono skončilo přestupový období a den nebo pár dní po přestupáku se vedení Barcelony rozhodlo, že teďka ty platy snížíme, protože ono to klidně mohlo mít vliv na jiný hráče a tohle by dalo obrovský trumfy do rukou Messiho, ale že obrovský. Víš, kdyby řekli, že snižují platy. To není ve smlouvě, víš? Prostě nemá to v té smlouvě. Takže tak, no. To je. Bude to hodně zajímavý. Bude to hodně zajímavý a sám jsem na to zvědavý. Ale já se těším na Inside Info potom od kluku z Barcelony, ať už od Honzy nebo od Saka. Co oni nám vlastně přinesou za ty konkrétní věci, jaká je ta realita, jak to tam momentálně vypadá a tak dále. Takže máme tu ještě dvojicu talianských týmů, kde se to udělalo nejvíc. Juventus, ako sme už hovorili, odišiel Costa, tam už sa vracať asi nebudeme, proste vieme, Juventus, nebudeme sa vracať, teraz začneme rozprávať, Juventus neplánuje hrať na krídla, jednoducho krídla nemá, respektíve mohli by mať teoreticky Kulusevský, teoreticky Dybala, Costa, priviedli by ešte jednoho krídelníka a zrazu by tie krídla boli, ale proste neplánujú tak zjavne hrať, Costa odišiel. Prišiel Kiesa, paradoxne tiež pravý krídelník, ale aj tak na tie krídla hrať asi nechcú a nebudú. Prečo? Pretože, Luky, doplň ma. Perlo nechce na krídla. Chce rána wingbacky. Jako Kiesa, tam bych Kiesa. Tomu doplnil, že měla Kiesa, že měla by tam být opce, ale povinná opce, to znamená dvouroční hostování s povinnou opcí. A celkově by se ta částka měla dostat, teď nechci kecat, ale 50 nebo 60 milionů. Já mám nějakou v hlavě zapísaných 45. Já to hned zjistím. Ale přiznám se, neštudoval jsem to bližšie. Minimálně 50 milionů euro. Bez bonu. Ale už s těmi poplatkami za to hosťování? Jo. Jako celá částka 50 milionů euro s tím, že jsou tam ještě bonusy
který ale tady tam nejsou jako vypsaný. Takže potenciálně by ta částka mohla jít výš, pokud by se Chiesa nějak jako extrémně prosadil a nevím, třeba by Juventus vyhráli Ligu mistrů nebo něco podobného, tak tam asi nějaký jako bonus bude. Ale 50 je jako čistá částka bez bonusů, to znamená za to hostování dvouroční plus finální přestup. A tam vlastně Chiesovi stejně končí jako tak nějak kontrakt, že jo? Takže ono hostovat 2 roky by ho tam v žádným případě nedala Fiorentina. Již jen tak, jakože. Protože jemu končí kontrakt v Juventusu má do 22 to hostování. Tady už nenajdu smlouvu, jakou měl předtím, no. No, každopádně jako Chiesovi je 22. Dalo by smysl, že má, dalo by smysl, že má kontrakt do roku 2023. 23. 2 roky hostovačka, roční jo, kontrakt, jo. Prestupíš. Jo, jo, něco takového. No a s tím, že je tam vlastně povinná přestupo přes obce, tak je to prakticky hotovo, jakože... Tak Chiesa je hráč. To je jenom... Yes, je to hráč oficiálně. A jako takhle, Chiesovi je 22, potenciál obrovský, ale v posledních 2 letech stagnoval. Myslím, že bych povedal, že šel dole. Ale tam treba povedať, že aj Fiorentina no. Je brutálne na tom zle. Jo, a je mu jenom 22, jo. Na druhou stranu, minulou sezonu šel dolů, ale pořád měl v lize jenom 10 gólů a 9 asistencí. Což je prostě super, jako. Jo, ale vravím, Fiorentina nebol ideálny klub, tam si to povedzme, tam reálne Ribery bol král. Jo. No, jasný, no, takže jako jeho výkony nebyly ideální, možná i ten tlak na něj byl až moc obrovský. Ale reálně zažil minulý rok nejlepší sezónu svojí kariéry. Pokud se bude bavit čistě o sérii. A číselně. A číselně, přesně tak. Takže určitě ten hype měl větší, když mu bylo 18 a drtil to tam a prostě po 18 letech, co to tady zajebal, že no, dobrý, ty čísla neměl nějak jako extra velký. A ten hype tam byl, ale... prostě 17-roční chlapec hraje Ačko v sérii A, prostě Talian ještě prostě brutál. Yes. Takže uvidíme, jako no, jak prostě naváže, je mu 22, takže toho času je spoustu. A musí jako potvrdit ten potenciál, protože ta částka je hodně, hodně velká. Ďalej, nebudeme rozoberať viacej, protože fakt ten podcast, já doufám, že to do pondělka dáme. Jeden chlapec už mikrák přišel, druhý akurát vtedy odcházel do Česka, mikrofon mu mal prísť, no je to prostě komplikované, není to také easy. To zladí hlavně ten prvý podcast, je náročný na ten mikrofon a všetky tie veci. Já verím, že ten podcast dáme do pondělka dalšího týždňa, to by bolo aj pre nás ideálne. A tam sa asi pobavíme, ako chce Pirlo hrať, prečo, ako, aký na to majú názor chlapci a tak ďalej a tak ďalej. Asi viac nemusíme rozoberať, proste prišiel Chiesa, odišiel Košta, odišiel Deschilio do Lyonu a Rugani do René. To je asi to najpodstatnejšie, čo sa v Juventuse udialo. Alebo chceme toho Chiesu viacej a že potom to budeme riešiť s chlapcami? Hele, ani nemůžem moc, protože já jedu přes data a nemám tady nabíječku a mi se vybije telefon, takže nemáme úplně moc času. Já právě proto sleduju už asi po 4. telefon nebo po 5. Víš, že už mi to svítí červeně a mám tam 17% a nevím, jak rychle se to vybíjí, když jedu hotspot. Každopádně už jsme nějak prezradili, že čo chce asi Pirlo hrať. Chce hrať na wingbackov a trošku ostávám zarazený, že kto bude hrať toho wingbacka na ľavej strane, ale asi to ostane na kvadrátovi. Ja tak reálne vidím, napravo bude Bernardeschi s Chiesom a naľavo bude Sandro. Počkej, Bernardeschi s Chiesom, akože by hráli wingbacky Bernardeschi nebo Chiesa? No ako myslíš, Chieso by hrať wingbacka, kámo? Za mě Chiesa je do útoku posila. Za mě to je posila na wingbacka. Tak to nevím. Kto tam bude hrať toho pravého wingbacka? Veď odišiel Deschilio. Danilo? Danilo wingbacka? No za mě je Cuadrado Danilo vpravo a vlevo Alexandro nevím s Frabotom. Za mě právě s Chiesom rátajú na wingbacka. Ty vole, to nevím. No jakože... Uvidíme. No uvidíme, já nevím. Hele, asi pořešil bych to spíš při tom konkrétním podcastu Juventusu i s klukama z Juventusu, oni taky budou mít víc info, jak to tam probíhá a co vlastně a proč a jak.
Tak poslední Inter teda. Inter, přišel náš boj Darmian. Náš kluk. Odišel Godin do Cagliari. Free. Přestup. A João Mario, ktorý je proste nezbaviteľný doslova a berie luxusný, ale fakt, že luxusný plat, odišiel opäť na hosťovanie, tentokrát do Sportingu. Takže Inter dáva bomby. Ja len musím niečo vám nájsť a povedať. Kľudne vyjadri sa k Darmianovi, kde s ním rátaš. Ste to... Darmian pro mě na stopera určitě. Místo Škriňara. Určitě stoper. No, ani bych neřekl, ale jako varianta, ale jako náhrada za Škriňára v momentě, tak kdy on nebude moc hrát. No a teraz... Spíš náhrada za Godína, takhle, to je úplně přesný. Prostě Godín už nehrál úplně tolik a za mě... Jo, ale máme tam ještě Kolarova, který by řekl, že hrají ľavého stopera. Taky. Každopádně ale chcem povedať, že máme tu varianty, ktoré dokážu a môžu hrať na pravom alebo ľavom wingbackovi. Či už reálne, ale aj teoreticky, ako ten Darmian, ktorý tam je katastrofálny. Hej? Ale akože je to hráč, ktorý tam teoreticky vie nastúpiť. Takže ideme. Máme Kolarova naľavo, De Ambrosia napravo, Darmiana napravo. Ďalej máme napravo Hakimiho, ktorý je proste tutovkový, proste to hráč do základu. Naravo máme Younga, ostal nám Perišić, ktorý tiež vie zahrať wingbacka a máme tam koľko? Sú na to 6 hráčov? A Asamoah už tam není? S Asamoahom včera rozviezali kontrakt. Okay. Takže máme 6 alebo 7 hráčov na wingbacka s tým, že Hakim má jasnú pozíciu a to je za mňa jedna veľká škoda, že proste sa Inter nezbavil týchto futbalistov. Jo, souhlasím, no. Obrovská část na platu, že pro hráče máš prostě na 4 posty, nebo na 2 posty 8 hráčů. Což je extrém, no. Vede Perišića, proč ho nějak nesnažili se střelit? No snažili do Bayernu, ale nedohodli se finančně. Nevím, no. Veľa hráčů, no, snad s tím Darmianom asi rátají fakt na toho stopera a potom si povíš, OK, máme o jedného méně Kolarov. OK, že rátame s Youngom, máme o jednoho menej a tak, že nejako to dajú týmto štýlom. Ale proste akože, keď sa celkovo pozrieš na káder Interu, tak mi tam príde, že príliš veľa futbalistov, ktorí tam už nemusia byť stred poľa. Proste Vecino, hráč, ktorý proste Gagliardini, vieš, to sú? Jo, solasem. Zbytočne veľa hráčov za mňa Inter. Až fakt moc a vieš, doteraz stále kritizujeme, že proste šírka kádru a tu mi to príde až moc práve v tej zálohe a na tých stoperov, nehovoriac o tej kvalite tých hráčov, Darmian, De Ambrosio, Ranocchia, to sú hráči, no, neviem, Young, no. Je to tak, jak říkáš, kluku. Je to tak. Je to tak a není to vôbec iné. Máme 2 hodiny 13. A to jsme předtím ještě hodinu se domluvali o přestupech, takže reálně jsme tady 3,5 hodiny teďka. Tak co, mám všechno? Super. Tak jo, vidíme se teď repre pauze, takže se o víkendu neuvidíme, ale pravděpodobně buď o víkendu, anebo během začátka příštího týdne. Tam půjde nějaký ten podcast, to s Juventus a Barcelona jsou momentálně priority. Ale určitě se nám můžete ozvat i pokud jste fanoušci jiných týmů. Čerta se United teoreticky, protože... podle mě. Jo, na jaký týmy tam hledáme fanoušky, že jo? Tottenham Everton, City, Atletico ještě Madrid, jedného, Atletico City. Madrid. ACčko stále to platí, Inter stále platí, PSG AC, stále platí. Inter. Spoustu týmů, takže pokud faníte takovýmhle týmům, klidně se nám ozvěte Debilkovi a on vás vyzkouší, jestli jste zabijáci. A jo, hele, pro dnešek je to všechno, mějte se přesně tak, jak chcete a vidíme se zase příští týden u dalšího podcastu.